Farma zvířat. Pan Jones, majitel panské farmy, zamkl na noc kurníky, ale byl příšerně opilý, takže na zástrčky zapomněl. Potácel se přes dvůr a kužel světla z jeho lucerny poskakoval ze strany na stranu. U zadních dveří domu schodil holínky, natočil si poslední sklenici piva ze sudu v kuchyňce a dopotácel se do ložnice, odkud se již ozývalo spokojené chrápání paní Jonesové. Jakmile světlo v ložnici zhaslo, začal se z celé farmy ozývat podivný šramot. Celý den se mezi zvířaty povídalo, že starý major, výstavní střední bílý kanec, několikrát oceněný ve své kategorii, měl v noci podivný sen, který chtěl vyprávět ostatním. Zvířata se tedy dohodla, že až pan Jones usne, sejdou se ve velké stodole. Starý major tak mu odjakživa říkal, ale na výstavy chodíval jako krasavec z Wellingtonu, byl po celé farmě vážen natolik, že každé zvíře rádo obětovalo hodinu spánku, aby vyslechlo, co má na srdci. Major už byl ve stodole, natažený na vyvýšeném místě, na slámě pod lucernou visící strámu. Bylo mu 12 let a ačkoliv v poslední době značně stloustl a přerůstaly mu nikdy nestříhané kly, vypadal moudře a velkodušně a stále vzbuzoval respekt. Zvířata se pomalu scházela a uvelebovala se podle svého vkusu. První přišli psi Bára, Janina a Harik, pak prasata, která se zabydlela ve slámě hned před majorem. Slepice se posadily na okenní rámy, holuby v podkroví, ovce a krávy ulehly vedle prasat a začaly přežvikovat. Dva tažní koně, Boxer a Lupina, přišli současně a opatrně se uložili, aby neublížili menším zvířátkům ležícím v slámě. Lupina byla statná, mateřsky vyhlížející klisna středního věku a Boxer obrovský hřebec, který měl sílu dvou koní. Bílý pruh na nose mu dodával přihlouplý výraz, nebyl opravdu příliš inteligentní, ale požíval všeobecné úcty pro svůj čestný charakter a obrovskou výkonnost. Po koních přišla bílá koza Majka a osel Benjamin, nejstarší a nejmrzutější zvíře na statku. Málo kdy mluvil, a když něco řekl, tak to byla nějaká cynická poznámka. Říkal například, že Bůh mu dal ocas, aby jim odháněl mouchy, ale raději by se obešel bez ocasu a bez much. Na rozdíl od ostatních se nikdy nesmál. Když byl tázán proč, říkal, že tu nevidí nic k smíchu. Boxer a Lupina se právě uvelebili, když se do stodoly vbatolilo hejno osiřelých káčátek, slabounce pípalo a bloudilo sem a tam, aby našlo bezpečný úkryt, kde by je nikdo nezašlápl. Lupina kolem nich vytvořila svou přední nohou jakýsi val, za kterým se kachňátka stulila a okamžitě usnula. Poslední přiklusala Moulína, bláznivá bílá krasavice, která tahala bričku pana Jonese. Rozložila se vpředu a začala pohazovat hřívou v naději, že si někdo všimne v ní vpletených rudých stužek. Pak ještě přiběhla kočka, chvilku se jako obvykle rozhlížela po nejteplejším místě a nakonec vklouzla mezi Lupinu a Boxera, kde po celou dobu předla, aniž by poslouchala. Nyní zde již byla všechna zvířata s výjimkou Mojžíše, ochočeného havrana, který spal na zábradlí za zadními dveřmi farmy. Když major viděl, že všichni se již pohodlně usadili a netrpělivě čekají, odkašlal si a začal. Soudruzi, jistě jste již slyšeli, jaký jsem měl včera podivný sen. Ale nejprve musím říci něco jiného. Již s vámi, soudruzi, dlouho nepobudu.
Než však zemřu, musím vám předat, co jsem poznal. Mám za sebou dlouhý život, a když jsem lehával o samotě v chlévě, zbývalo mi hodně času k přemýšlení. Myslím, že mohu klidně prohlásit, že rozumím podstatě života na této zemi stejně dobře jako kterékoliv jiné zvíře. A o tom chci mluvit. V čem je, soudruzi, podstata života? Jen se podívejte. Naše životy jsou bídné, upracované, krátké. Narodíme se, dostaneme nažrat jen tolik, abychom nechcípli, ti, kteří mohou, musí pracovat až do vyčerpání, a jakmile nám dojdou síly a už nejsme užiteční, je náš život krutě ukončen. Žádné zvíře v Anglii nezná štěstí a odpočinek. Žádné zvíře v Anglii není svobodné. Zvířecí život je bída a otroctví. Taková je pravda, soudruzi. Ale je takový řád přírody. Je snad anglická půda tak chudá, že nezaručí slušný život těm, kdo ji obývají? Ne, soudruzi, tisíckrát ne. Půda Anglie je úrodná, podnebí je dobré, tady by našlo dost potravy mnohem víc zvířat, než tu žije dnes. Jenom naše farma by uživila tucet koní, 20 krav, stovky ovcí. A všichni by mohli žít pohodlně a důstojně, jak se nám ani nezdá. Proč tedy žijeme v tak bídných podmínkách? Protože skoro všechen výtěžek naší práce nám kradou lidé. A tady, soudruzi, je odpověď na všechny naše problémy. Ta odpověď spočívá v jediném slovu – člověk. Člověk je náš jediný opravdový nepřítel. Odstraňme člověka a hlavní příčina hladu a přepracování zmizí. Člověk je jediný tvor, který konzumuje, aniž by produkoval. Nedává mléko, nesnáší vejce, neutáhne pluh a neumí utíkat tak rychle, aby chytil zajíce. Přesto je pánem všech zvířat, nutí je pracovat a vrací jim jen tolik, aby je udržel při životě, a zbytek si nechává. Naše práce obdělává půdu, náš trus ji hnojí, přesto nikdo z nás nemá víc než svoji kůži. Vy krávy, které sedíte přede mnou, kolik tisíc litrů mléka jste dali za minulý rok? A co se s tím mlékem, kterým jste měli? Vykrmit svá pěkná telata, co se s ním stalo? Do poslední kapky steklo do hrdla nepřátel. A vy slepice, kolik vajec jste loni snesli a z kolika se mohla vylíhnout kuřátka? Většinu jich odnesli na trh, aby si Jones a jeho lidi vydělali. A ty, lupino, kde máš ta 4 hříbátka, co se ti narodila? Byla oporou a potěšením tvého stáří. Kde pak? Jakmile jim byl rok, všechna prodali a už je neuvidíš. 4krát si porodila, dřeš se na polích, ale dali ti za to někdy něco víc než trochu jídla a stáj. Ale ani tyto ubohé životy nám nejsou souzeny prožít až do konce. Já osobně si nestěžuju, protože patřím k těm šťastnějším. Je mi 12 let a mám přes 400 dětí. To je normální život vepře. Ale žádné zvíře nakonec neunikne krutému noži. Selátka, co tu sedíte přede mnou, vás vykrmují na maso a do roka budete všechna kvičet na řeznickém špalku. Tahle hrůza čeká na každého, na krávy, prasata, slepice, ovce, na všechny. Boxere, ve chvíli, kdy ti ochabnou svaly, zavolá Jones rasa, který ti podřízne krk a tvým masem nakrmí lovecké psy. A když zestárnou psy a ztratí zuby,
Jones jim uváže kolem krku cihlu a utopí je v nejbližším rybníku. Co pak není úplně jasné, soudruzi, že toto zlo našeho života pochází z tyranie lidských bytostí. Produkty naší práce nám budou patřit pouze tehdy, zbavíme-li se člověka. Mohli bychom získat svobodu a bohatství téměř ze dne na den. Co tedy musíme udělat? Ve dne v noci, tělem i duší pracovat na svržení lidské rasy. A to je moje poselství, soudruzi, revoluce. Nevím, kdy přijde. Možná za týden, možná za 100 let, ale vím tak jistě, jako vidím pod nohama tuhle slámu, že dříve či později zvítězí spravedlnost. A na to se soustřeďte, soudruzi. Zbývá vám už málo času. A především předejte toto mé poselství těm, kteří přijdou po vás, aby budoucí generace dovedly bitvu až do jejího vítězného konce. Nezapomeňte, soudruzi, že ve své odhodlanosti nesmíte ochabnout. Nic vás nesmí zarazit. Neposlouchejte nikdy ty, kteří vám budou tvrdit, že člověk a zvíře mají společné zájmy, že prospěch jednoho je prospěchem druhého. To vše jsou lži. Člověk neuznává zájmy jiného tvora než sebe. A mezi námi zvířaty musí být dokonalá jednota a bojové soudružství. Všichni lidé jsou nepřátelé, všechna zvířata jsou si soudruhy. V tom momentě se strhl hluk. Zatímco major mluvil, vylezli ze svých děr 4 veliké krysy, seděli nyní na zadních nohách a poslouchali, náhle si jich všimli psi a krysy jen tak stačili vletět zpátky do děr. Major zdvihl nohu a požádal o klid. Soudruzi, ještě jednu věc si musíme vysvětlit. Jsou divoká zvířata jako krysy a králíci naše přátelé či nepřátelé? Hlasujme o tom. Vznáším shromáždění tuto otázku, jsou krysy soudruzi. Hlasování bylo ihned provedeno a zdrcující většina souhlasila s tím, že krysy soudruzi jsou. Proti byly pouze 3 psy a kočka, ale ta, jak vyšlo najevo, hlasovala pro i proti. Major pokračoval. Řeknu už jenom pár slov. Chtěl jsem ještě zopakovat, že naší povinností je uvědomovat si nepřátelství vůči člověku a všemu, co činí. Každý, kdo chodí po 2, je nepřítel. Každý, kdo chodí po 4 nebo létá, je přítel. A pamatujte si, že ani v boji proti člověku se mu nesmíme začít podobat. Dokonce zvítězíme-li nad člověkem, nesmíme napodobovat jeho zvyky. Žádné zvíře nesmí nikdy bydlet v domě, spát v posteli, nosit šaty, pít alkohol, kouřit, používat peníze či obchodovat. Všechny lidské zvyky jsou špatné. A především žádné zvíře nesmí nikdy tyranizovat jiné, slabé či silné, chytré či prosté. Všichni jsme si bratry. Žádné zvíře nesmí nikdy zabít jiné zvíře. Všechna zvířata jsou si rovna. A nyní, soudruzi, vám povím, jaký jsem měl včera sen. Těžko jej popsat. Byl to sen o zemi, jak bude vypadat, až zmizí člověk. Ale připomněl mi něco, co se mi dávno vytratilo z paměti. Víte, kdysi dávno, když jsem byl malé sele, zpívala mi moje matka a ostatní prasnice píseň, z níž znali jen nápěv a první 3 slova. V dětství jsem tu melodii uměl, později už jsem si na ní nedokázal vzpomenout. Ale včera se mi vrátila ve snu. A dokonce se mi vybavila i slova.
slova, která kdysi zvířata určitě zpívala, ale pak byla po generace zapomenuta. Tu píseň vám teď zaspívám, soudruzi. Jsem starý a můj hlas je hrubý. Ale až se naučíte melodii, můžete si ji zpívat sami a lépe. Jmenuje se Zvířata Anglie. Starý major si odkašlal a spustil. Jak řekl, jeho hlas byl hrubý, ale zpíval docela dobře a melodie byla strhující, něco mezi Clementine a La Cucuracha. Slova zněla. Já jsem zvíře, ty jsi zvíře. My jsme všichni zvířata. Budoucnost jak zlato září. Veselá a bohatá. Jednou přijde slavná chvíle, kdy bez lidí budeme žít. Rodnou hroudu vlasti drahé. Jen pro sebe budeme mít. Kde jsou zvonce, kde je chomout? Kde je postroj z našich zad? Ostruhy a kruté biče. Těch se každý zbaví rád. Moře sena, moře zrní. Každý bude spokojen. Jetel, oves, boby taky. Budou naše v onen den. Jasné slunce nad Anglií. Čistší voda potoků. Vítr bude vonět jarem. Až schodíme jeho otroků. Přiložíme nohu k dílu. Pro tu naši svobodu. Volněji se bude dýchat. Zvířecímu národu. Já jsem zvíře, ty jsi zvíře. My jsme všichni zvířata. Budoucnost jak zlato září. Veselá a bohatá. Píseň všechny neobyčejně rozrušila. Než ji major stačil dokončit, zvířata už zpívala sama. Dokonce i ta nehloupější pochytila melodii a pár slov, a chytřejší, jako prasata a psi, znala celou písničku v mžiku z paměti. Pak, po několika pokusech, se Zvířata Anglie rozezněla po farmě v nádherném unisonu. Krávy ji bučely, psi kňučely, ovce bečely, koně eržály, kachny kvákaly. Píseň se jim tak líbila, že si ji přespívali pětkrát po sobě, a kdyby nebyli vyrušeni, zpívali by ji až do rána. Hluk však probudil pana Jonese, který vyskočil z postele v domnění, že na dvoře je liška. Popadl pušku, jež vždycky stála v koutě v ložnici, a vypálil do tmy několik kulek. Kulky se zaryly do zdi stodoly a shromáždění se rychle rozprchlo. Všichni spěchali na kutě, ptáci vyskočili na hřady, zvířata se uvelebila do slámy. Za chvíli celá farma spala. O 3 dny později starý major tiše ve spánku zemřel. Jeho ostatky zakopali na úpatí sadu. Začínal březen. Následující 3 měsíce se vyznačovaly tajnou aktivitou. Majorova řeč znamenala pro mnoho zvířat na farmě z brusu nový pohled na život. Nevěděla, kdy bude ona majorem předpovězená revoluce provedena, a neměla důvod se domnívat, že ji ještě zažijí, ale věděla, že je nutné se na ní dobře připravit. Organizování a školení zvířat leželo pochopitelně na prasatech, která byla považována za nejchytřejší. Mezi nimi pak byly nejvíce uznáváni 2 kanci, Kuliš a Napoleon, které si pan Jones krmil na prodej. Napoleon byl velký, poněkud divoce vypadající berkshirský kanec, na farmě jediný svého druhu. Mnoho nemluvil, ale za to, co řekl, se dovedl postavit. Kuliš byl mnohem živější, rychle mluvil, ale nepovažovali jej za tak charakterní prase jako Napoleona. Jinak byli na farmě kromě prasnic jen samí krmní vepříci.
Mezi nimi vynikalo malé tlusté prase Pištík s velkými kulatými tvářemi, jisknýma očima, hbitými pohyby a pronikavým hlasem. Byl brilantní řečník a když debatoval o nějakém obtížném bodu, měl svůj zvláštní způsob poskakování ze strany na stranu a přitom mrskal ocáskem, což z nějakých důvodů působilo velmi přesvědčivě. Ostatní zvířata říkala, že dovede udělat z černého bílé. Tito tři shrnuli učení starého majora do komplexního systému učení, kterému říkali animalismus. Několikrát týdně v noci, když pan Jones usnul, svolali do stodoly schůzi a vysvětlovali jeho principy ostatním. Zpočátku se setkávali s apatií a zabedněností. Některá zvířata mluvila o povinnosti být loajální k panu Jonesovi, kterého nazývala pán, nebo dělala primitivní poznámky jako pan Jones nás krmí, kdyby tady nebyl, chcípneme hlady. Jiná kladla otázky typu proč nás má zajímat, co se stane po naší smrti, nebo jestli má dojít k revoluci v každém případě, co tedy záleží na tom, jestli proto něco uděláme, nebo ne. A prasata objasňovala, že právě takové úvahy animalismu naprosto odporují. Nejhloupěji ze všech se zeptala bílá klisna Moulína, a bude pořád cukr, i po revoluci. Ne, řekl otevřeně Kuliš, na farmě nemáme žádné prostředky na výrobu cukru. Mimo to, ty ten cukr nepotřebuješ. Dostaneš sena a ovsa, kolik budeš chtít. A budu moci pořád nosit stužky ve hřívě, opáčila Moulína. Soudružko, ty tvoje stužky, které máš tak ráda, jsou znakem otroctví. Copak nemůžeš pochopit, že svoboda je mnohem cennější? Moulína přitakala, ale nevypadala moc přesvědčeně. Nejtěžší boj musela prasata svádět s báchorkami, které šířil ochočený havran Mojžíš, Jonesův oblíbenec, lhář a vyzvědač, ale občas dobrý řečník. Tvrdil, že existuje záhadná země, která se jmenuje Cukrová hora, a do ní prý všechna zvířata po smrti odcházejí. Měla být někde nahoře na nebi, nad mraky, neděle tam byla celý týden a jetel kvetl celý rok. Zvířata Mojžíše neměla ráda, protože vyprávěl pohádky a nepracoval, ale některá věřila Mojžíšovi na slovo a prasata je musela těžce přemlouvat, že nic takového jako Cukrová hora neexistuje. Nejoddanějšími žáky prasat byla dvojice tahounů Boxer a Lupina. Tihle dva zřídka kdy něco sami vymysleli, ale jak jednou uznali vepře za své učitele, přijímali všechno, co řekli, a pomocí nejprostších argumentů to předávali ostatním. Nevynechali ani jednu tajnou schůzi ve stodole a při zpěvu zvířat Anglie, kterým shromáždění vždycky končila, udávali tón. Revoluce se měla odbít mnohem dřív a snadněji, než kdokoliv předpokládal. Dříve býval Jones sice tvrdý pán, ale šikovný hospodář. Od té doby, co prohrál v soudní při peníze, to s ním šlo z kopce. Stal se zasmušilým a začal pít víc, než mu bylo zdrávo. Celé dny proseděl ve svém kuchyňském křesle, četl noviny, popíjel a občas hodil Mojžíšovi kůrku chleba, namočenou do piva. Jeho pomocníci zlenivěli a podváděli ho, pole zarostla plevelem, dostavení zatékalo, živé ploty potřebovali přistřihnout a zvířata hladověla. Nastal červen a blížila se senoseč. Večer před svatojánskou nocí, která připadala na sobotu, se pan Jones tak nezřízeně opil v hostinci u Rudého lva, že se na farmu vrátil až v neděli v poledne.
Jeho čeledíni podojili ráno krávy, ale pak šli na zajíce, aniž by se namáhali nakrmit ostatní zvířata. Jakmile se pan Jones vrátil, ulehl na pohovku v obývacím pokoji, přikryl si obličej novinami a okamžitě usnul, takže když přišel večer, zvířata byla stále ohladu. Tím však byla dovršena míra jejich trpělivosti, jedna z krav vyrazila dveře kůlny, v níž byly zásoby, a všichni se začali krmit. V tom se pan Jones probudil. Za chvíli přiběhl i se čtyřmi čeledíny a začali kolem sebe šlehat biči hlava nehlava. Ale zvířata byla příliš hladová. Ačkoliv podobný čin neplánovala, obrátila se jako na povel proti Jonesovi a jeho pomocníkům. Vyrazila proti svým trýznitelům, trkala do nich a kopala ze všech stran. Jonesovi z čeledíny se situace vymkla zcela z rukou. Nikdy předtím u zvířata podobné chování nepostřehli a náhlý odpor tvorů, jež mohli doposud tlouct a týrat, je k smrti vyděsil. Zmohli se na chabý pokus o obranu a pak vzali nohy na ramena. Za okamžik už všech pět pádilo po vozové cestě, ústící na hlavní silnici a zvířata je vítězoslavně pronásledovala. Paní Jonesová, která všechno viděla z okna své ložnice, zbalila v rychlosti do cestovní brašny pár věcí a zadní cestou opustila farmu. Mojžíš se skočil z bydélka a zlostně krákoraje, letěl za ní. Zvířata mezitím vyhnala Jonese a jeho kumpány až k silnici a přibouchla za nimi vrata s pěti závorami. Tak se stalo, že než si stačila uvědomit, co se děje, povstání úspěšně skončilo, Jones zmizel a farma byla jejich. V první chvíli nemohla zvířata svému štěstí ani uvěřit. Nejprve všechna společně oběhla poklusem celou farmu, jako by se chtěla přesvědčit, že se zde už neskrývá žádný člověk, a potom běžela tryskem zpět k budovám, aby zahladila poslední stopy Jonesova nenáviděného režimu. Vylomila dveře kůlny na konci konírny a všechna udidla, nosní kruhy, řetězy a strašlivé nože, jimiž Jones kastroval vepře a ovce, naházela do studny. Uzdy, ohlávky, klapky na oči a ponižující pitlíky na píci letěly do ohně, v němž se na dvoře pálily odpadky. Nakonec se spálily biče. Při pohledu na hořící biče poskakovala všechny zvířata radostí. Kuliš hodil do plamene také stužky, jimiž byly ve sváteční dny zdobeny hřívy a okasy koní. Prohlásil přitom, že stužky nutno pokládat za část oděvu, což je znak lidí. A všechna zvířata musí chodit nahá, dodal přísně. Jakmile tuto větu uslyšel boxer, sundal svůj malý slamák, jímž se v létě chránil před mouchami, a přidal jej do ohně. Vše, co připomínalo pana Jonese, zničila zvířata nevídanou rychlostí. Napoleon je pak zavedl k zásobárně a dal každému dvojnásobnou porci zrní a psům po dvou sucharech. Po těchto hodech byla sedmkrát zaspívána píseň Zvířata Anglie a zvířata se odebrala na kutě. Tak dobře se jim ještě nespalo. Druhý den se všichni probudili za svítání jako obyčejně. Náhle si však uvědomili tu nádhernou událost, která se stala včera, a vyběhli na pastvu. Kousek odtud byl pahorek, z něhož mohli přehlédnout celou farmu. Zvířata na něj vyběhla a v průzračném raním světle se rozhlížela kolem. Všechno bylo jejich, vše, co viděla, bylo jejich. Z této myšlenky se jich zmocnilo takové. Vzrušení, že se bláznivě rozběhla do kolečka, vyskakovala do vzduchu, odrážela se mohutnými skoky,
válela se v rous, nabírala plné tlamy sladké letní trávy, vykopávala drny z černé země a nasávala její sitou vůni. Pak se vydala na prohlídku farmy. V němém obdivu zírala na pole, louku, sad, rybník a malý háj. Zdálo se jim, že všechno vidí poprvé, a ještě pořád nemohla uvěřit, že jim to patří. Pak se vydala v řadě zpět ke stavením farmy a mlčky se zastavila před vchodem do Jonesova domu. Také ten byl jejich, ale bála se do něj vstoupit. Kuliš s Napoleonem nakonec vyrazili dveře rameny a zvířata vcházela po jednom, opatrně našlapujíce, aby nic nepoškodila. Po špičkách kráčela z pokoje do pokoje, mluvila tlumeným hlasem a při pohledu na neuvěřitelný luxus, na postele s péřovými pokrývkami, zrcadla, žíněné pohovky, bruselské koberce a obrázek královny Viktorie, pověšený nad krbovou římsou, je mrazilo v zádech. Zvířata sestupovala zrovna po schodech, když zjistila, že Moulína chybí. Vrátila se a našla ji v nejkrásnější ložnici. Z komody paní Jonesové sebrala kousek modré stuhy, přehodila si ji přes krk a teď se přihlouple zhlížela v zrcadle. Zvířata jí pořádně vyhubovala a vyšla z domu. Venku zakopala pár šunek, které předtím visely v kuchyni na háku. Kromě nich a soudku v sínce, který boxer prokopl kopytem, se v domě ničeho nedotkla. Jednohlasně se usnesla, že budova má být zachována jako muzeum. Všichni souhlasili, že v ní nikdy nesmí bydlet žádné zvíře. Když se pak zvířata nasnídala, Kuliš a Napoleon je znovu svolali. Soudruzi, pravil Kuliš, je již půl sedmé a máme před sebou dlouhý den. Musíme totiž začít sklízet seno. Přesto bych vám rád něco řekl. Prasata se nyní přiznala, že se během uplynulých 3 měsíců naučila ze starého slabikáře, který kdysi náležel dětem pana Jonese a který objevila na smetišti, číst a psát. Napoleon poslal prohrdce s černou a bílou barvou a zavedl shromážděné k vratům s 5 závorami, jež oddělovala farmu od hlavní cesty. Pak Kuliš, který psal nejlépe, vzal mezi své 2 paznechty štětec, zamazal nápis Panská farma a na jeho místo napsal Farma zvířat. Tak se ode dneška měl statek jmenovat. Potom se vrátili na dvůr. Kuliš s Napoleonem nechali přinést žebřík a opřeli jej o vrata stodoly. Vysvětlili zvířatům, že se jim po 3 měsících intenzivního studia podařilo soustředit zásady animalismu do 7 přikázání, která nyní napíšou na zeď. Tato přikázání jsou nezměnitelné zákony, jimiž se na farmě musí zvířata vždy řídit. S jistými potížemi, pro prase to není nic snadného, se Kuliš vyšplhal po žebříku a pustil se do práce, zatímco Pištík o pár příček níže držel plechovku s barvou. Přikázání psali na dechtovou zeď velkými bílými písmeny, která se dala přečíst ze vzdálenosti 30 metrů, a zněla takto. 7 přikázání. První, každý, kdo chodí po 2 nohách, je nepřítel. Druhý, každý, kdo chodí po 4 nohách nebo má křídla, je přítel. Třetí, žádné zvíře nebude chodit oblečené. Čtvrtý, žádné zvíře nebude spát v posteli. Pátý, žádné zvíře nebude pít alkohol. 6. Žádné zvíře nezabije jiné zvíře. 7. Všechna zvířata jsou si rovna. Nápis byl velmi úhledný a až na to, že místo pít napsal Kuliš, pít, a jedno, z, bylo vzhůru nohama,
v něm nebyla jediná chyba. Kuliš pak přikázání přečetl všem nahlas. Zvířata přikyvovala v naprostém souhlasu a některá chytřejší se jim začala ihned učit naspaměť. A nyní, soudruzi, volal Kuliš, odhazuje štětec, vzhůru na senoseč. Učiňme otázkou cti mít sklizeno dříve, než mýval Jones a jeho lidé. V tom okamžiku začaly krávy, které vypadaly už nějakou dobu podivně, hlasitě bučet. 24 hodin je nikdo nepodojil a vemena jim téměř praskala. Po krátkém přemýšlení poslala prasata pro kýble a úspěšně krávy podojila, jejich kopyta na to byla jako stvořena. Před zvířaty se objevilo 5 kyblíků plných pěnivého hustého mléka a všichni si je se zájmem prohlíželi. Co se stane se vším tím mlékem, zeptal se někdo. Jones nám ho občas přidával do kaše, podotkla jedna slepice. Nestarejte se o mléko, soudruzi, vykřikl Napoleon a postavil se před kýble. Něco s ním provedeme, ale senoseč je přednější. Soudruh Kuliš vás povede a jí přijdu za chviličku. Vpřed, soudruzi, seno čeká. A tak se zvířata vyhrnula na louku, aby začala se sklizní, a když se večer vrátila, všimla si, že mléko zmizelo. Při senoseči se všichni pořádně nadřeli, ale nakonec dopadla mnohem lépe, než doufali. Práce byla někdy opravdu obtížná, nářadí vymysleli lidé a nikoli zvířata, a tak velká překážka spočívala v tom, že ani jedno zvíře nedokázalo používat nástroje, které vyžadovaly vzpřímený postoj. Prasata si však dovedla poradit s každou těžkostí. Koně znali každou píť pole a rozuměli tedy kosení a hrabání sena lépe než pan Jones a jeho čeledíni. Prasata sama sice žádnou práci nevykonávala, za to všechno řídila a dohlížela na ostatní. Bylo samozřejmé, že se svými znalostmi se ujala vedení. Boxer a Lupina se zapřáhla i do žacího nebo pohrabovacího vozu, teď už nebylo zapotřebí ani udidel, ani otěží, a kráčeli vytrvale kolem role. Prase za nimi podle situace volalo, zpomal, soudruhu, a hod, čehý, soudruhu. I nejmenší zvířata pomáhala při obracení a svážení sena. Dokonce i slepice a kačeny pobíhaly sem a tam a snášely ho po jednotlivých stéblech v zobácích na kupky. Zvířata nakonec sklidila o 2 dny rychleji, než obvykle trvalo Jonesovi a jeho lidem. A navíc byla to největší úroda, jakou kdy viděla. Díky bdělosti slepic a kachen nepřišlo na zmar ani stéblo, a žádné zvíře si nepřisvojilo ani zrnko. Celé léto klapala práce na farmě jako hodiny. Všechna zvířata byla šťastnější, než by si kdo mohl představit. Každé soustopíce bylo pro ně opravdovým potěšením, neboť vše pocházelo z jejich vlastní práce, nebyla to již almužna od nenáviděného pána. Když odešli neužiteční ličtí příživníci, každý se mohl dosyta najíst. A ačkoliv neměla žádné zkušenosti, získala mnohem více volného času. Objevila se samozřejmě spousta potíží. Při sklizni obilí musela zvířata například sešlapávat klasy jako za dávných časů a vyfukovat plevy vlastním dechem, protože na farmě nebyla mlátička. Prasata svou chytrostí a boxer mohutnými svaly však dokázali zdolat každou překážku. Boxer se stal předmětem obdivu všech. Pracoval pilně již za Jonese, ale nyní dřel za 3 a někdy to vypadalo, že veškeré práce na farmě leží jen na jeho mocných bedrech.
Celé dny tlačil a tahal a vždycky byl tam, kde byla práce nejtěžší. Domluvil se dokonce s kohoutem, že bude ráno buzen o půl hodiny dříve než ostatní a do budíčku vykoná nějakou dobrovolnou práci. Jeho odpověď na všechny problémy a potíže zněla: budu pracovat lépe a radostněji, a tato slova se stala boxerovým heslem. Podle svých možností ale pracoval každý. Slepice a kachny uspořili sbíráním klasů 75 kg obilí. Nikdo na farmě nekradl, nikdo si nestěžoval na příděly, žádné hádky, závist a žárlivost jako za starých časů. Jen Molině se nechtělo ráno vstávat, práci nechávala často nedokončenou a vymlouvala se, že má v kopytu kámen. Kočka se také chovala podivně, brzy si všimli, že jakmile byla někde nějaká práce, zmizela na celé hodiny a vracívala se jen k jídlu, jako by se nechumelilo. Pokaždé však přišla s tak dokonalou výmluvou a předla tak přítulně, že ji zvířata nemohla podezřívat z ničeho špatného. Starého osla Benjamina revoluce vůbec nezměnila. Dělal svoji práci pomalu a bez zájmu jako za džoumce. Nikdy se nesnažil podvádět a zároveň nedělal žádnou práci navíc. O revoluci a jejich výsledcích se nikdy nevyjádřil. Když se ho ptali, zda je teď šťastnější než za džoumce, odpovídal: osly mají dlouhý život. Nikdo z vás ještě neviděl mrtvého osla a zvířata se musela spokojit s tímto nejasným prohlášením. O nedělích se nepracovalo. Snídali o hodinu později a pak se odbývala ceremonie, která se nikdy nesměla vynechat. Nejprve se vstyčovala vlajka. Kuliš našel v kůlně starý zelený ubrus paní Jonesové, na který bílou barvou nakreslil kopyto a roh. Tuhle vlajku pak každou neděli ráno vytahovali v zahradě u domu na stožár. Vlajka je zelená, vysvětloval Kuliš, jako zelená pole Anglie, zatímco kopyto a roh představují budoucí republiku zvířat, která vznikne, až bude celá lidská rasa poražena. Po vstyčení vlajky vpochodovala všechna zvířata do stodoly, aby se tu zúčastnila velkého shromáždění, zvaného schůze. Zde se plánovala práce na příští týden, přijímala rezoluce a diskutovala. Rezoluce navrhovala výlučně prasata, ostatní zvířata se sice naučila volit, ale rezoluce si nikdy vymyslet nedovedla. Nejaktivněji si při diskusích počínali Kuliš a Napoleon, nikdy spolu ale nesouhlasili. Ať navrhl první cokoli, druhý mu zaručeně odporoval. A dokonce, když bylo rozhodnuto o malém přístřešku vzadu za sadem, který se měl stát útulkem zvířat odcházejících do důchodu, což byla sama o sobě záležitost nenapadnutelná, rozpoutala se vášnivá debata o důchodové hranici pro jednotlivé skupiny zvířat. Schůze vždy končily zpěvem zvířat Anglie a odpoledne patřilo odpočinku. Vepři vydělili kůlnu na nářadí jako své velitelství. Tady po večerech studovali v knihách, které přinesli z domu, učili se, jak kovat, truhlařit a další potřebné věci. Kuliš se ve volném čase také zabýval organizováním takzvaných zvířecích rad. V tom byl neúnavný. Pro slepice založil radu pro výrobu vajec, pro krávy ligu čistých ocasů, pro krysy a zajíce radu pro doškolování divokých soudruhů. Účelem této rady bylo ochočit krysy a zajíce, hnutí za bělejší vlnu, pro ovce a kromě toho zorganizoval kursy čtení a psaní. Většina jeho projektů však ztroskotala.
Například pokusy ochočit divoká zvířata ustaly skoro okamžitě. Krysy a zajíci se chovali pořád stejně, a když se s nimi jednalo laskavě, jen toho zneužívali. Kočka se zpočátku velmi aktivně zapojila do rady pro doškolování. Jednoho dne byla viděna, jak sedí na střeše a rozpráví s vrabci, kteří byli téměř v jejím dosahu. Povídala něco v tom smyslu, že všechna zvířata jsou si nyní soudruhy a kterýkoliv vrabec, že k ní může přijít a sednout si na tlapku. Vrabce to však nepřesvědčilo. Velmi úspěšné ale nebyly kursy čtení a psaní. Do podzimu byla všechna zvířata na farmě do jisté míry gramotná. Prasata uměla číst i psát perfektně. Psi se naučili číst také poměrně brzy, ale zase neměli zájem o nic jiného než o 7 přikázání. Koza Majka uměla číst o něco lépe než psi a někdy po večerech přečítala ostatním z útržků novin, nalezených ve smetí. Benjamin si ve čtení nezadal z prasaty, ale svou schopnost nedával najevo. Říkal, že pokud ví, neexistuje nic, co by stálo za přečtení. Lupina se naučila celou abecedu, ale neuměla dávat slova dohromady, Boxer se nedostal dál než k písmenu D. Uměl nakreslit kopytem do prachu a B, C, D a pak stál a zíral na písmena se klopenýma ušima, občas potřásl hřívou a marně se snažil rozpomenout, co přijde dál. Několikrát se mu podařilo naučit se E, F, G a H, ale když se to naučil, zjistil, že zapomněl A, B, C a D. Nakonec se spokojil s prvními 4 písmeny a psával je jednou až dvakrát denně, aby si osvěžil paměť. Moulína se odmítala naučit víc než M, O, L, I, N a A. Uměla jméno hezky poskládat z proutků, které ozdobila několika květy, a chodila pak v obdivu kolem svého výtvoru. Ostatní zvířata na farmě se zarazila u písmene A. Vyšlo též najevo, že ta hloupější jako ovce, kačeny a slepice nejenže se nedovedla naučit ani písmenko, ale nedokázala si z paměti vzpomenout ani na 7 přikázání. Po delším přemýšlení zkrátil Kuliš 7 přikázání do jednoduchého hesla 4 nohy dobré, 2 nohy špatné. Toto, podotkl, obsahuje základní principy animalismu. Kdo si naše heslo osvojí, bude uchráněn před lidským vlivem. Ptáci měli původně námitky, neboť se jim zdálo, že mají 2 nohy, ale Kuliš jim dokázal, že tomu tak není. Ptačí křídla, soudruzi, máte pro pohyb, nikoli k práci. Proto jsou považovány za nohy. Charakteristickým znakem člověka je ruka, nástroj, kterým člověk páchá všechna příkoří. Ptáci Kulišovým dlouhým výrazům příliš nerozuměli, ale přijali vysvětlení, a tak se všechna hloupější zvířátka hned začala učit novou poučku na spaměť. Heslo 4 nohy dobré, 2 špatné bylo napsáno na zeď stodoly hned vedle 7 přikázání a většími písmeny. Když se ho všichni naučili na spaměť, ovcím se poučka velmi zalíbila a často, polehávajíce na pastvě, spustili všechny spontánně 4 nohy dobré, 2 špatné. Vydrželi to celé hodiny, aniž by se unavili. Napoleona Kulišovy rady a ligy nezajímaly. Prohlásil, že důležitější než práce pro dospělé je véď výchova mladých. Janina a Bára brzy po senoseči vrhli 9 pěkných štěňat. Jakmile byla odkojena, odebral je Napoleon jejich matkám a řekl, že za jejich výchovu bude zodpovídat on sám.
vzal si je na půdu, kam se dalo vylézt jen přes kůlnu po žebříku, a tam je držel v úplném odloučení, takže brzy celá farma na jejich existenci zapomněla. Tajemství, kam mizí mléko, se brzy vysvětlilo. Každý den se přidávalo do krmení pro prasata. Právě dozrávala raná jablka a tráva v zahradě byla plná padavčat. Zvířata pokládala za samozřejmé, že si je spravedlivě rozdělí mezi sebe, ale jednoho dne přišel rozkaz, že všechna budou sebrána a odnesena na komandaturu, kde budou k dispozici prasatům. Některá zvířata reptala, ale nic tím nezměnila. Všechna prasata s tím souhlasila, dokonce i Kuliš a Napoleon. Pištík byl pověřen, aby věc vysvětlil ostatním. Soudruzi, zvolal, jistě si všichni uvědomujete, že my prasata to neděláme ze sobectví, či že to snad znamená nějaké privilegium. Mnoho z nás ve skutečnosti jablka ani mléko nesnáší. Já osobně je nesnáším. Jíme je jen proto, abychom si zachovali zdraví. Jablka, soudruzi, a to je dokázáno vědecky, obsahují látky naprosto potřebné pro vývoj prasete. My prasata pracujeme duševně. Celé zařízení této farmy závisí na nás. Ve dne v noci se staráme o vaše blaho. My ta jablka jíme a mléko pijeme pro vás. Víte, co by se stalo, kdybychom my, prasata, nebyla schopna dostát svým povinnostem? Jones by přišel zpátky. Ano, Jones by se vrátil. A soudruzi, ječel pištík téměř plačky a poskakoval sem tam, mrzka je ocáskem, jistě nikdo nechcete, aby se Jones vrátil. Byla-li si zvířata něčím naprosto jista, pak tím, že nechtějí Jonese zpět. Když se na celý problém podívala z tohoto úhlu, neřekla už ani slovo. Bylo přece úplně jasné, že je v jejich zájmu, aby si prasata uchovala dobrou kondici. A tak se nakonec všichni bez řečí shodli, že mléko a padavky, a také celá úroda jablek, patří jen prasatům. Než uběhlo léto, rozšířila se zpráva o událostech na farmě zvířat téměř po celé zemi. Kuliš a Napoleon vysílali každý den hejno holubů, kteří měli za úkol vísit se mezi zvířata na sousedních farmách, vyprávět jim o revoluci a učit je melodii zvířat Anglie. Pan Jones strávil většinu svého času ve výčepu u rudého lva ve Willingdonu a stěžoval si každému, kdo byl ochoten ho poslouchat, tatu šílenou nespravedlnost, která se mu stala, když ho banda zvířecích budiš k ničemu obrala o majetek. Ostatní farmáři s ním v podstatě sympatizovali, ale nikdo nebyl ochoten mu pomoci. Každý tiše přemýšlel, zda by Jonesův krach nemohl nějak využít ve svůj prospěch. Zvířata měla štěstí, že se oba statkáři, kteří sousedili s farmou zvířat, neustále hádali. První přilehlý statek se jmenoval Liščín. Byla to obrovská zanedbaná staromodní farma s vyčerpanými pastvinami a přebujelým živým plotem, jejíž velká část už zarůstala lesem. Vlastníkem byl pan Pilkington, lehkomyslný farmář, který trávil většinu času na honitbě či rybolovem, podle ročního období. Druhá farma, Stračín, byla menší, ale podstatně lépe udržovaná. Její majitel pan Frederik byl šlachovitý mazaný chlapík, věčně zapletený do soudních pří a měl pověst bezohledného obchodníka. Ti dva se tak nenáviděli, že se nikdy nedokázali na ničem dohodnout, ani když se věc týkala společného zájmu.
Nyní byli ale oba znepokojeni vývojem situace na farmě zvířat a pečlivě dbali na to, aby se jejich vlastní zvířata nic nedozvěděla. Nejprve předstírali, že jim nápad, aby zvířata sama hospodařila, připadá k smíchu. Za 14 dní bude po všem, říkali. Roznášeli fámy, že se zvířata na panské farmě, nepřestali ji tak nazývat, název farma zvířat odmítali připustit, neustále rvou a chcípají hlady. Za nějaký čas, když zvířata očividně hlady nepomřela, přišli Frederick a Pilkington s novou historkou, na statku se prý děje něco strašlivého, zvířata se navzájem požírají, mučí rozžhavenými podkovami a mají společné samičky. Tak to dopadá, když se poruší řád přírody, říkali Frederick a Pilkington. Jejich řečem však téměř nikdo nevěřil. Šířily se neurčité a zkreslené zvěsti o nádherné farmě, odkud byli vyhnáni lidé a kde jsou zvířata pány, a během toho roku proběhla venkovem vlna nepokojů. Vždy poslušní býci divočeli, ovce ničili živé ploty a spásali jetel, krávy kopali do díží s mlékem, koně se při honech zastavovali před překážkami a schazovali jezdce. A navíc se všechna zvířata v okolí seznámila s melodií i slovy písně zvířata Anglie. Píseň se šířila neobyčejnou rychlostí, když ji zaslechli lidé, nedokázali ovládat vztek. Předstírali však, že jim připadá směšná. Říkali, že nemohou pochopit, proč se zvířata tak snižují, zpívají takovou odrhovačku. Každé zvíře, které bylo při zpěvu přistiženo, dostalo na místě výprask. Přesto se píseň potlačit nepodařilo. Kosy prospěvovaly na živých plotech, holuby vrkaly na jilmech, zaznívala v hlomozu kováren i melodii kostelních zvonů. Kdykoliv ji lidé zaslechli, sevřelo se jim srdce strachy, neboť v ní cítili proroctví svého brzkého zániku. Počátkem října, když bylo obilí sklizeno a částečně i vymláceno, přiletělo do dvora farmy ve velkém rozčilení hejno holubů. Jones, jeho čeledíni s půltuctem dalších z Lištína a Stračína prošli branou a blíží se povozové cestě k farmě. Všichni mají hole, Jones rázu je první a třímá pušku. Je jasné, že chtějí statek získat zpátky. Jejich útok však zvířata již dlouho očekávala a byla na něj dobře připravena. Kuliš, který někde našel a potom dlouho studoval knihu o tažených Julia Caesara, vedl obrané operace. Rychle vydal rozkazy a za okamžik stála všechna zvířata na stých místech. Když se lidé přiblížili k farmě, spustil Kuliš první útok. Nad lidi vyletělo 35 holubů a z výšky na ně kálelo. Zatímco se muži potýkali s ptáky, vyrazili zpoza kroví husy a začali je zlomyslně štípat do lítek. To byl ale jen malý bojový manévr, který měl vnést mezi nepřátele zmatek. Tento útok byl lehce odražen holemi. V zápětí Kuliš zavelel znovu. Majka a Benjamin, všechny ovce a Kuliš v čele, začali vybíhat ze všech stran a vrhat se na lidi. Benjamin se otočil a kopal do nich svými kopítky. Ale opět byli zahnáni holemi a okovanými botami. Náhle Kuliš zaječel, což znamenalo povel k ústupu a zvířata vběhla zpět do dvora. Muži se dali do vítězoslavného křiku. Mysleli, že nepřítel se dal na útěk, a tak se neuspořádaně rozběhli za zvířaty. Přesně tohle Kuliš plánoval. Jakmile byli lidé ve dvoře, odřízla jim ústupovou cestu tři koně, tři krávy a zbytek prasat,
která doposud ležela v záloze v Kravíně. Kuliš vydal signál k útoku a sám se vrhnul na Jonese. Ten na nic nečekal, zdvihl pušku a vypálil. Broky vyryly krvavé šrámy na Kulišových zádech a usmrtili jednu ovci. Aniž by zpomalil, vrhl se 100kilový Kuliš celou svou vahou Jonesovi pod nohy. Jones vletěl na hromadu hnoje a při letu vzduchem ztratil pušku. Nejděsivěji však vyhlížel boxer, který se vzepěl na zadní a vyrážel obrovitýma okovanýma nohama. Hned prvním úderem zasáhl jednoho chlapíka z Lištína do hlavy tak, že se bezvládně složil do bláta. Několik mužů při pohledu na něj upustilo hole a pokusilo se utéct. Propadly panice a za okamžik je zvířata honila kolem dvora. Byli mláceni, kopáni, kousáni. Ani poslední zvíře na statku si nenechalo ujít pomstu a každé ji provádělo podle svého. I kočka se skočila náhle se střechy na záda jednoho čeledína a zatěla mu drápy do krku, až se rozječel bolestí. Jakmile se na chvilku odkryla ústupová cesta, lidé bez váhání vyrazili ze dvora a pádili pryč po hlavní cestě. A tak se po 5minutové invazi neslavně vraceli touž cestou, kterou přišli, a v patách mim běželo hejno syčících hus, které je štípali do lítek. Utekli až na jednoho. Vzadu na dvoře strkal boxer kopytem do mladíka ležícího tváří v blátě a snažil se jej otočit. Hoch se nepohnul. Je mrtev, řekl boxer smutně. Nechtěl jsem, aby to dopadlo takhle. Zapomněl jsem, že mám podkovy. Kdo mi ale uvěří, že jsem to neudělal schválně? Žádný soucit, soudruhu, křičel Kuliš, jemuž stále krvácely rány. Válka je válka. Dobrá lidská bytost je mrtvá lidská bytost. Ale já jsem nechtěl nikoho zabít, ani člověka ne, opakoval boxer s očima plnýma slz. Kde je Moulína? Vykřikl někdo. Moulína opravdu chyběla. Na chvíli to vzbudilo velký rozruch. Zvířata se bála, že ji lidé poranili nebo dokonce odvlekli s sebou. Nakonec ji ale našli schovanou ve stáji, s hlavou zabořenou do sena, utekla hned, jak zaslechla výstřel. A mezi tím, co ji ostatní hledali, probral se zdánlivě mrtvý mladík, který byl jen omráčený, a PRCHL nejkratší cestou. Rozčilená zvířata se schromáždila a každé co nejhlasitěji vypočítávalo své zásluhy v bitě. Následovala improvizovaná oslava vítězství. Byla vztyčena vlajka a několikrát zazněla píseň Zvířata Anglie. Pak se konal důstojný pohřeb zabité ovce. Nad hrobem, na který zasadili keř hlohu, promluvil Kuliš. Ve svém projevu zdůraznil, že každé zvíře musí být připraveno položit za farmu život, bude-li třeba. Poté se zvířata jednomyslně usnesla zavést vojenský řád zvíře hrdina I. třídy, který byl také hned udělen Kulišovi a boxerovi. Jako řád posloužila mosazná medaile, ve skutečnosti staré mosazné ozdoby pro koně, které našla v kůlně a měl se nosit jen v neděli a o svátcích. Pak byl zaveden také řád zvíře hrdina druhý. Třídy a byl in memoriam udělen mrtvé ovci. Zvířata se dlouho nemohla dohodnout, jak bitvu pojmenovat. Nakonec se rozhodla, že do historie farmy se dnešní událost zapíše jako bitva u Kravína, protože právě od něj byl veden útok ze zálohy. Puška pana Jonese zůstala ležet v blátě, nějaká munice byla již dříve nalezena v domě, a proto zvířata rozhodla,
že umístí pušku k patě stožáru, jako by to bylo dělo, a že dvakrát ročně, 12. října ve výroční den bitvy u Kravína a o svatojánské noci, v den výročí revoluce, bude z Jonesovy pušky vypálena slavnostní rána. S blížící se zimou přibývaly i starosti s Molinou. Ráno chodívala pozdě do práce s omluvou, že zaspala, a stěžovala si na záhadné bolesti, přestože chuť k jídlu měla vynikající. Pod různými záminkami odbíhala k napajedlu, kde postávala a zhlížela se ve svém obrazu ve vodě. Ale proslýchalo se také, že v tom je něco závažnějšího. Jednoho dne, když se Moulína bezcílně potulovala dvorem, pohazovala svým dlouhým ocasem, až víkala stéblo sena, vzala si ji Lupina stranou. Molinko, řekla, musím ti něco vážného říci. Viděla jsem tě dnes ráno, jak se natahuješ přes živý plot, oddělující farmu zvířat od liščína. A na druhé straně plotu stál jeden z čeledínů pana Pilkingtona. Byla jsem sice dost daleko, ale jsem si skoro jista, že jsem viděla, jak s tebou mluví a ty si mu dovolila, aby tě hladil po nose. Co to má znamenat, Molino? Moulína se začala vzpínat a bušit kopyty do země. To není pravda. Nehladil mě. Molino? Podívej se na mne, dáváš mi své čestné slovo, že tě ten muž nepohladil. Není to pravda, opakovala Moulína, do tváře se ale Lupině nepodívala a v příští chvíli se rozběhla a utekla do polí. Lupina chvíli přemýšlela a pak, aniž by cokoliv řekla ostatním, odešla do Molininy stáje. Kopítkem odhrnula trochu slámy, pod slámou byl schován kostkový cukr a několik svazků stužek různých barev. Za 3 dny Moulína zmizela. Pár týdnů se o ní nevědělo, ale pak jednou holuby přinesly zprávu, že ji viděli ve Willingdonu. Byla zapřažena do hezké červenočerné bričky, stojící před hospodou. Rudolící tlusťoch v kostkovaných kalhotech a kamaších, který vypadal na hospodského, ji hladil po nozdrách a krmil cukrem. Moulína měla čerstvě přistřiženou hřívu, do pramene nad čelem vpletenou šarlatovou stužku a vypadala prý velmi spokojeně, říkali holuby. Zvířata už o ní nikdy nemluvila. V lednu přišlo skutečně ošklivé počasí. Zem promrzla na kámen a na polích se nedalo pracovat. Ve velké stodole proběhlo mnoho schůzí a prasata se zabývala plánováním činnosti pro nastávající sezónu. Obecně bylo uznáno, aby prasata, evidentně chytřejší než ostatní zvířata, rozhodovala o všech politických otázkách farmy, jejich rozhodnutí pak musela být ratifikována většinou hlasů. Tato úmluva mohla fungovat vcelku dobře, kdyby nedocházelo k neshodám mezi Kulišem a Napoleonem. Ti se hádali i v momentech, kdy o nic nešlo. Jestliže jeden z nich navrhl osít větší plochu ječmenem, bylo jasné, že druhý bude požadovat větší plochu pro oves, a jestliže jeden tvrdil, že nějaké pole se hodí pro zasázení zelí, pak druhý prohlásil, že se hodí jen a jen pro řepu. Oba měli své stoupence, a tak některé diskuse byly velmi rušné. Na schůzích svými brilantními projevy získával většinu obvykle Kuliš, ale Napoleon získával podporu v obdobích mezi schůzemi. Zvláště velký úspěch mýval u ovcí, jež si už dávno oblíbili a při vhodných i nevhodných příležitostech bečeli své 4 nohy dobré, 2 nohy špatné. Nyní tímto skandováním často přerušovali schůze v rozhodujících momentech Kulišových projevů.
Kuliš prostudoval některá starší čísla farmáře a chovatele, která našel v domě, a byl plný plánů na inovace a vylepšení. Mluvil učeně o melioracích, siláži a pevné podestýlce a vypracoval složité schéma, podle kterého by každé zvíře mělo konat svoji potřebu přímo na poli, každý den na jiném místě, aby se ušetřila práce s rozvozem hnoje. Napoleon s žádnými svými plány nepřišel, ale tiše říkal, že Kulišovy plány nebudou k ničemu, zdálo se, že hraje na čas. Ale nejvážnější rozpory se ukázaly v otázce větného mlýna. Na podlouhlé pastvině, nedaleko od budov farmy, byl malý pahorek, tvořící nevyšší místo na statku. Po průzkumu okolí Kuliš prohlásil, že právě zde by měl stát větný mlýn, který by poháněl dynamo a dodával farmě elektřinu. Elektřinou by se svítilo ve stájích, v zimě by se jí vyhřívaly. Poháněla by také cirkulárku, řezačku píce, šrotovník a elektrické dojení. Zvířata o podobných zařízeních nikdy neslyšela, farma byla zastaralá a měla jen primitivní stoje, poslouchala tedy v úžasu, zatímco Kuliš rozvíjel obrazy fantastických strojů, které za ně budou dělat tu nejtěžší práci a ona se budou moci rekreovat na polích či vzdělávat se čtením a konverzací. Kulišovy plány větného mlýna byly dokončeny během několika týdnů. Mechanické detaily pocházely většinou ze tří knih, které kdysi patřily panu Jonesovi, tisíc užitečných rad domácím kutilům, každý sobě zedníkem a elektrikář začátečník. Za svoji pracovnu požíval Kuliš přístřešek, kde bývaly inkubátory, měla hladkou dřevěnou podlahu, na které se dalo kreslit. Zavíral se tam celé dlouhé hodiny. Otevřenou knihu měl zatíženou kamenem. Vzrušeně poskakoval sem a tam a křídou, již si uchytil do paznechtu, kreslil jednu čáru přes druhou a rozčileně přitom pokvikoval. Plány jako komplikovaná změť hřídelí a ozubených kolbrzy pokrývaly přes polovinu podlahy. Ostatní zvířata pokládala Kulišovi malůvky za zcela nerozluštitelné, ale dělali na ně velký dojem. Každé zvíře se alespoň jednou denně chodilo na plány dívat. Přišly i slepice a kačeny, celé nervózní, aby křídové čáry nepošlapaly. Jen Napoleon se držel zpátky. Od počátku se prohlásil za nepřítele větrného mlýna. Jednoho dne si však přišel plány nečekaně prohlédnout. Dupal po místnosti, prohlížel si zblízka každou podrobnost, několikrát zafunil a pak přemýšlivě postál. Náhle zvedl nohu, vymočil se na plány a beze slova odešel. V otázce větrného mlýna byla farma rozštěpená. Kuliš nepopíral, že je čeká těžká práce. Kameny bude třeba opracovat a postavit na sebe, dále budou muset vyrobit plachty a sehnat dynama a kabely. Jak ty se opatří, to Kuliš neříkal. Tvrdil, že vše může být hotovo za rok. Pak se ale, jak říkal, ušetří tolik práce, že postačí, když zvířata budou pracovat jen 3 dny v týdnu. Na druhé straně Napoleon argumentoval, že úkolem dne je zvýšit produkci žrádla a pokud budou plýtvat časem na stavbu větrného mlýna, zemřou všichni hlady. Zvířata se rozdělila na 2 skupiny pod hesly Volte Kuliše a 3denní pracovní týden, a Volte Napoleona a plné žaludky. Jediný Benjamin se nepřidal k žádné skupině. Neuvěřil ani tomu, že by někdy mělo být víc žrádla, ani tomu, že mlýn snad ušetří práci.
Říkal, že ať už s mlýnem, či bez něj, půjde život dál tak, jak šel vždy, to jest špatně. Mimo rozmíšek v otázce větného mlýna tu byl také problém obrany farmy. Bylo naprosto jasné, že i když lidé byli v bitvě u Kravína poraženi, podniknou další a odhodlanější pokus zmocnit se znovu farmy a nastolit opět vládu pana Jonese. Mají proto teď o důvod víc, zpráva o jejich porážce se roznesla po celé zemi, takže zvířata v sousedních farmách byla vzdornější než obvykle. Pochopitelně, že Kuliš a Napoleon měli na otázku obrany rozdílné názory. Podle Napoleona si zvířata měla opatřit zbraně a naučit se je používat. Podle Kuliše zase měla vysílat další a další holuby mezi zvířata na jiné farmy a podněcovat tam povstání. Jeden argumentoval, že pokud se zvířata nebudou umět sama bránit, budou ovládnuta, druhý zase říkal, že když dojde k povstáním všude, nebude už potřeba se bránit. Zvířata poslouchala nejprve Napoleona, pak Kuliše a nemohla si uspořádat v hlavě, kdo má pravdu. Vlastně souhlasila vždy s tím, kdo právě mluvil. Konečně přišel den, kdy byly Kulišovy plány dokončeny. Na nadcházející nedělní schůzi se hlasováním mělo rozhodnout, zda se začne s prací na stavbě větrného mlýna. Když se zvířata shromáždila ve velké stodole, vystoupil Kuliš a přestože byl často přerušován bečením ovcí, přednesl své zdůvodnění stavby mlýna. Pak vystoupil s odpovědí na Napoleon. Řekl velmi tiše, že celý větrný mlýn je nesmysl a že nikomu nedoporučuje, aby hlasoval pro, mluvil stěží půl minuty a zdálo se, že je mu téměř jedno, jak jeho proslov zapůsobí. Poté opět vyskočil Kuliš, překřičel ovce, jež znovu začínali bečet, a vášnivě obhajoval své plány. Až doposud byly sympatie zvířat rozděleny téměř rovnoměrně, Kulišovo nadšení je však teď uchvátilo. Zářivými slovy vykresloval obraz farmy zvířat, jakou bude, až se zvířata zbaví otrocké práce. Nechával se svými představami unášet mnohem dál než jen k řezačkám nebo cirkulárkám. Elektřina bude sloužit pro pohon mlátiček, pluhů, bran, válců, sekaček a samovazačů, bude dodávat světlo do každé stáje, horkou i studenou vodu, i topit. Jakmile domluvil, nebylo již pochyb o tom, jak budou zvířata volit. Ale v tomto okamžiku se postavil Napoleon, podivně se na Kuliše podíval a z hrdla mu vyšlo pištivé zakvičení, jaké od něj ještě nikdo předtím neslyšel. Zvenčí se okamžitě ozvalo hrozné štěkání a do stodoly se vřítilo 9 obrovských psů s obojky pobitými ocelovými trny. Vrhli se rovnou na Kuliše, který tak stačil včas vyskočit a vyhnout se jejich chňapajícím čelistem. Ve vteřině vylétl ze dveří, psi v zádech. Vyděšená zohromená zvířata sledovala bez dechu ze dveří štvanici. Kuliš běžel napříč dlouhou pastvinou vedoucí k cestě. Běžel tak rychle, jak jen mohl, psi však měl v patách. Náhle uklouzl a zdálo se, že už ho dostanou. Opět se ale vzchopil a běžel ještě rychleji, pak ho psi zase začali dohánět. Jeden z nich skoro dosáhl svými zuby Kulišovi na ocas, ten se mu ale stačil vysmeknout. Pak ještě z posledních sil zasprintoval, prorazil díru v živém plotě a navždy zmizel. Mlčky a vyděšena vracela se zvířata zpět do stodoly. Psi se vrátili za malou chvíli. Zpočátku nikoho ani nenapadlo, odkud se vůbec vzali,
Brzy se to však objasnilo. Byla to štěňata, jež Napoleon odebral jejich matce a pak je v soukromí vychovával. I když nebyli ještě plně dorostlí, byli velcí a měli divoký vlčí výraz. Drželi se při Napoleonovi a zvířata si povšimla, že se k němu lísají stejně, jako se psi dříve lísali k panu Jonesovi. Následován svou smečkou, vystoupil Napoleon na vyvýšené místo, odkud kdysi mluvil starý major. Oznámil, že ode dneška se ruší v neděli ranní schůze. Řekl, že jsou zbytečné a ztrácí se jimi čas. Odteď se veškeré otázky, spojené s prací na farmě, budou řešit ve zvláštním výboru prasat, jemuž bude předsedat on. Zasedání budou uzavřená a rozhodnutí pak sdělována ostatním zvířatům. Zvířata se nadále budou v neděli dopoledne scházet, aby vzdala čest vlajce, zaspívala zvířata Anglie a převzala rozkazy na další týden. Diskutovat se však již nebude. I přes šok, který pro ně znamenalo Kulišovo vyhnání, byla zvířata tímto sdělením poněkud rozčarována. Některá by snad i protestovala, kdyby měla po ruce nějaké vhodné argumenty. Dokonce i boxer byl vyveden z míry. Klopil uši a potřásal hlavou, snažil se uspořádat si v hlavě myšlenky. Nakonec stejně nevymyslel nic, co by mohl vyslovit. Ale i mezi prasaty se našlo pár pochybovačů. Čtyři podsvinčata v první řadě začala nesouhlasně kvičet, vyskočila a začala jedno přes druhé mluvit. Psi, sedící kolem Napoleona, však náhle hrozivě zavrčeli, podsvinčata zmlkla a zase se posadila. Ovce pak spustily čtyři nohy dobré, dvě nohy špatné a bečely dobrých 15 minut, takže další diskuse byla znemožněna. Pištík byl později vyslán, aby po farmě vysvětlil nové uspořádání. Soudruzi, řekl, jsem přesvědčen, že každé zvíře si jistě uvědomuje, jak velkou oběť na sebe vzal soudruh Napoleon, když přijal povinnost vést ostatní. Nemyslete si, soudruzi, že vést je snad nějaké potěšení. Naopak, je to hluboká a těžká odpovědnost. Nikdo si neuvědomuje lépe než soudruh Napoleon, že všechna zvířata si jsou rovna. Byl by šťasten, kdyby vás mohl nechat rozhodovat samotné. Ale vy byste někdy mohli rozhodnout špatně. Soudruzi, a kam bychom se pak dostali? Představme si, že byste se například rozhodli pro Kuliše s jeho vidinou větrného mlýna, pro toho Kuliše, který, jak dnes víme, nebyl nic jiného než zločinec. Ale v bitvě u Kravína bojoval statečně, řekl někdo. Statečnost není všechno, řekl Pištík. Důležitější jsou loajalita a poslušnost. A pokud jde o bitvu u Kravína, jsem přesvědčen, že přijde čas, kdy vyjde najevo, že Kulišovy zásluhy v této bitvě jsou značně přehnané. Disciplína, soudruzi, železná disciplína. To je heslo dneška. Jeden chybný krok a máme nepřítele v zádech. Soudruzi, jistě byste nechtěli, aby se Jones vrátil. A opět, na tento argument odpověď nebyla. Jistě, že nikdo nechtěl, aby se Jones vrátil. Pokud měli nedělní schůze přispívat k jeho návratu, pak tedy rozhodně museli přestat. Boxer, který už si mohl všechno v klidu promyslet, vyjádřil všeobecnou náladu takto, když to říká soudruh Napoleon, musí to být pravda. A od té doby ke svému osobnímu motu budu pracovat lépe a radostněji, přidal slogan, Napoleon má vždycky pravdu.
A to už se zima nachýlila ke konci, byl čas na jarní orbu. Místnost, kde Kuliš kreslil své plány, byla uzamčená a mělo se za to, že plány větného mlýna byly z podlahy smyty. Každou neděli v 10 hodin dopoledne se zvířata scházela ve velké stodole, aby vyslechla příkazy na další týden. Lebka starého majora, nyní již holá, bez masa, byla vykopána z hrobu a umístěna na špalek vedle pušky u paty stožáru vlajky. Po vstyčení vlajky musela zvířata před vstoupením do stodoly projít uctivě kolem lebky. Dnes už uvnitř nesedávala pohromadě, jako kdysi. Napoleons. Pištíkem a dalším prasetem jménem Minimus, jež mělo pozoruhodný talent skládat písně a básně, sedávali v popředí na vyvýšeném prostranství. 9 psů kolem nich tvořilo půl kruh a za nimi seděla ostatní prasata. Zbytek zvířat seděl čelem k ním v hlavním prostoru stodoly. Napoleon četl týdenní rozkazy přísně, téměř vojensky, a po jediném přespívání písně zvířata Anglie se zvířata rozešla. Třetí neděli po Kulišově vyhnání Napoleon zvířata poněkud překvapil sdělením, že větrný mlýn se přece bude stavět. Důvody, které ho vedly ke změně názoru, neuvedl, pouze zvířata varoval, že splnění tohoto náročného úkolu vyžaduje ještě tvrdší práci. Možná bude i třeba snížit příděly žádla. Nicméně všechny plány již jsou připraveny až do nejmenšího detailu. Zvláštní výbor prasat na nich pracoval celé poslední 3 týdny. Podle propočtů bude stavba větrného mlýna a dalších vylepšení trvat 2 roky. Toho večera Pištík všem soukromně vysvětlil, že Napoleon ve skutečnosti nikdy nebyl proti větrnému mlýnu. Naopak, byl to právě on, kdo jej od počátku podporoval, a plány, které nakreslil Kuliš na podlahu inkubátoru, byly ukradeny z Napoleonových listin. Větrný mlýn byl vlastně výtvor Napoleona. Někdo se otázal, proč tedy proti mlýnu tak ostře vystupoval. Tady se Pištík začal tvářit velmi vychytrale. Byla to, jak řekl, mazanost soudruha Napoleona. On byl jen jako proti větrnému mlýnu, byl to jen manévr, jak se zbavit Kuliše, který byl nebezpečný a měl na zvířata špatný vliv. Nyní, když byl Kuliš odklizen, může plán v klidu pokračovat bez jeho rušivého vlivu. Tomu se říká, tak pravil Pištík, taktika. Několikrát zopakoval, taktika, soudruzi, taktika, a přitom poskakoval a s veselým smíchem mrskal ocáskem. Zvířata si sice nebyla úplně jista, co to slovo znamená, avšak Pištík mluvil tak přesvědčivě a 3 psy, kteří náhodou byli s ním, vlčeli tak hrozivě, že jeho vysvětlení bylo přijato bez dalších otázek. Po celý ten rok dřela zvířata jak otroci. Byla přitom ale šťastná, nelitovala žádného úsilí či obětí, protože si dobře uvědomovala, že to, co dělají, dělají jen pro svoje dobro a pro dobro těch, kdo přijdou po nich, a ne pro nějakou bandu líných lidských zlodějů. Přes jaro a léto byl 60-hodinový pracovní týden a v srpnu Napoleon ohlásil, že se navíc bude pracovat také v neděli odpoledne. Tato práce byla přísně dobrovolná, ale každé zvíře, které by se jí snad nezúčastnilo, čekalo zkrácení přídělů žrádla na polovinu. I tak však bylo nutné nechat některé úkoly stranou. Žně dopadly o něco hůře než ty loňské a 2 pole, kde měla být zasázena řepa, ležela ještě začátkem léta ladem, protože se nepodařilo včas dokončit orbu.
Z toho se dalo předpokládat, že nadcházející zima bude krušná. Větrný mlýn přinášel neočekávané potíže. U farmy sice byl dobrý vápencový lom a ve skladištích se našlo dost písku a cementu, takže všechen stavební materiál byl po ruce. Ale zpočátku neřešitelný problém představovalo pro zvířata lámání kamene na potřebnou velikost. Zdálo se, že to nepůjde jinak než pomocí špičáků a sochorů, s kterými ovšem zvířata zacházet neuměla, protože žádné nedokáže stát na zadních nohách. Po týdnech marného úsilí napadla někoho spásná myšlenka využít gravitační síly. Na dně lomu se povalovaly obrovské balvany, které nemohla použít pro jejich velikost. Zvířata kolem nich uvázala lana a pak je všechna dohromady, krávy, koně, ovce, každé zvíře, jež mohlo pomoci, i prasata někdy v kritických okamžicích přiložila ruku k dílu, vytahovala pomalu po úbočí lomu nahoru nad svah, odkud je pak svrhávala, aby se dole roztříštili. Přeprava již rozbitých kamenů pak byla poměrně jednoduchá. Koně je odvážely na kárách, jednotlivé kusy vytahovaly ovce a Majka s Benjaminem se zapřáhl i do staré bričky a přispěli svým dílem. Do konce léta byla shromážděna dostatečná zásoba kamenů a za dozoru prasat se začalo se stavbou. Byla to však pomalá a vyčerpávající dřina. Často se namáhali celý den, než se podařilo vytáhnout jediný velký balvan, a někdy se stalo, že se pak po dopadu na dno lomu na menší kusy nerozdělil. Bez boxera, který měl sílu jako snad všechna ostatní zvířata dohromady, by se asi nedokázalo nic. Když balvan začal prokluzovat a zvířata se již viděla stažena dolů jeho vahou, boxer se zapřel do lana a balvan zarazil. Pohled na boxera, jak kousek po kousku táhne lano, lapá po dechu, obrovské boky má zalité potem a kopyta zarývá do země, naplňoval každého obdivem. Lupina ho občas varovala, že se nesmí tolik přepínat, ale boxer ji nikdy neposlechl. Jeho dvě hesla budu pracovat lépe a radostněji a Napoleon má vždy pravdu, jako by pro něj byla dostačující odpovědí na všechny problémy. Domluvil se s kohoutem, aby ho ráno probudil o 3/4 hodiny dříve místo o 30 minut. A v řídkých okamžicích oddechu, kterých tak jako tak už mnoho nebylo, chodíval do lomu, nakládal káru kamením a sám ji tahal na staveniště. I přes těžkou práci se během léta zvířatům nevedlo nejhůř. Neměla sice o nic víc žrádla než za dnů pana Jonese, ale neměla ho snad ani méně. Výhoda toho, že krmila jen sebe a nemusela se starat o 5 marnotratných lidí navíc, převažovala nad řadou jiných nevýhod. A způsob práce zvířat byl v řadě případů účinnější a šetřil práci. Například odplevelování polí se dělo s pečlivostí, jaké lidé nikdy nebyli schopni. A protože žádné zvíře nyní nekradlo, nebylo nutné oddělovat pastviny od polí ploty, což ušetřovalo spoustu práce s udržováním živých plotů a branek. Nicméně v průběhu léta začal statek pociťovat nedostatek různých materiálů. Chyběl parafinový olej, hřebíky, provazy, suchary pro psy a železo na podkovy pro koně, tedy věci, které si farma vyprodukovat sama nemohla. Později bude zapotřebí osiva a umělých hnojiv, i různého nářadí a strojů pro větrný mlýn. Jak tohle všechno opatří, to si nikdo nedovedl ani představit. Jedno nedělní dopoledne, když se zvířata shromáždila, aby vyslechla příkazy, oznámil Napoleon,
že se rozhodl pro novou hospodářskou politiku. Od nynějška bude farma zvířat obchodovat se sousedními farmami. Pochopitelně, že ne za komerčním účelem, ale jen proto, aby mohla získat nejpotřebnější materiál. Větrný mlýn musí stát nad vším ostatním, řekl. V současné době proto dojednává prodej fůry sena a části letošní úrody ječmene a později, bude-li nutné získat další peníze, domluví se prodej vajec, pro které je ve Willingdonu vždy odbyt. Jak řekl Napoleon, slepice by tuto oběť měly uvítat jako svůj zvláštní přínos pro stavbu větrného mlýna. A zvířata opět zažívala zvláštní tíseň. Nikdy se nebude jednat s lidmi, nikdy se nebude obchodovat, nikdy se nebudou používat peníze, kožpak to nebylo v nejstarších rezolucích, přijatých na první triumfální schůzi po vyhnání Jonese. Všechna zvířata se na přijetí takových usnesení pamatovala, nebo si alespoň myslela, že se pamatují. Čtyři podsvinčata, která protestovala, když Napoleon zakázal schůze, se nesměle ozvala, okamžitě však byla umlčena rezolutním vlčením psů. Pak začaly ovce bečet své obvyklé čtyři nohy dobré, dvě nohy špatné a chvilkové napětí bylo rozptýleno. Nakonec vyzval Napoleon máchnutím nohy ke klidu a oznámil, že všechno již domluvil. Zvířata nebudou muset přicházet do styku s lidmi, což by pochopitelně nebylo žádoucí. Rozhodl se, že celé břemeno převezme na svá bedra. Jistý pan Wimper, advokát z Willingdonu, již souhlasil, že bude fungovat jako prostředník mezi farmou zvířat a okolním světem. Vždy v pondělí ráno si přijde na farmu pro instrukce. Napoleon svoji řeč zakončil obvyklým zvoláním, ať žije farma zvířat, a po přespívání zvířat Anglie dostala zvířata rozchod. Pištík pak obcházel farmu a zvířata uklidňoval. Ubezpečoval je, že rezoluce proti obchodování a požívání peněz, nejenže nebyla nikdy přijata, ale nebyla ani přeložena ke schválení. Je to úplný výmysl, jehož vznik má počátek nepochybně ve lžích rozšiřovaných kulišem. Některá zvířata nicméně stále pociťovala určité pochybnosti. Pištík se jich však ostře zeptal, soudruzi, není pravděpodobnější, že se vám to jen zdálo. Máte o takových rezolucích nějaké důkazy? Je to snad někde na papíře. A protože nebylo pochyb, že nic takového nikde zapsáno není, přijala zvířata vysvětlení, že se zmýlila. Jak bylo dohodnuto, každé pondělí dopoledne přicházel na farmu pan Wimper. Byl to drobný mužík s likousy, který působil prohnaným dojmem, celkem podřadný advokát, ale dostatečně mazaný, aby si s předstihem uvědomil, že farma zvířat bude potřebovat zprostředkovatele a že objednávky by mohly být výhodné. Zvířata pozorovala jeho příchody a odchody se smíšenými pocity a kde bylo možné, vyhnula se mu. Nicméně pohled na Napoleona, jak stojí na čtyřech nohách a uděluje pokyny Wimperovi, stojícímu zpříma, je naplňoval hrdostí a částečně i smiřoval s novým vývojem. Jejich vztahy k lidem už nebyly jako dřív. Nenávist lidí vůči farmě zvířat se teď, když prosperovala, nezmenšila, spíše naopak, nenáviděli ji ještě víc. Každý člověk považoval za otázku svého přesvědčení, že farma dříve či později zbankrotuje, a hlavně, že větrný mlýn bude prohra. Po hospodách si lidé na nákresech větrného mlýnu navzájem dokazovali, že stavba musí spadnout, a když ne,
takže v žádném případě nebude fungovat. Ale ať chtěli nebo nechtěli, při pohledu na to, jak zvířata dokázala své záležitosti zvládnout, získala farma u lidí určitý respekt. V tomto ohledu bylo příznačné, že začali farmu zvířat nazývat jejím správným jménem a přestali předstírat, že jde o panskou farmu. Také přestali udržovat styky s Jonesem, který už se vzdal naděje získat svůj statek a odstěhoval se do jiné části země. Mimo pana Vimpera nebyl nikdo z vnějšího světa s farmou ve styku, ale stále se šeptalo, že Napoleon má v úmyslu uzavřít buď s panem Pilkingtonem z Lištína, či panem Frederickem ze Stračína důležité obchodní dohody, ale nikdy s oběma současně, jak se říkalo. Asi v té době se prasata náhle přestěhovala do Jonesova domu a začala tam bydlet. A zvířatům se opět zdálo, že si vzpomínají na nějakou rezoluci, již kdysi přijala. A opět je musel Pištík přemlouvat a vysvětlovat, že tomu tak není. Jak řekl, bylo naprosto nezbytné, aby prasata, která jsou mozkem farmy, měla k dispozici místo, v němž bude klid potřebný pro práci. Důstojnosti vůdce v poslední době, když mluvil o Napoleonovi, tituloval ho vůdce přísluší bydlet v domě a nikoli v obyčejném chlívku. Některá zvířata byla přesto zneklidněna, když slyšela, že prasata nejenže žerou v kuchyni a používají obývací místnosti pro odpočinek, ale také spí v postelích. Boxer to jako obvykle odbyl svým Napoleon má vždy pravdu, ale Lupina, která byla přesvědčena, že si určitě pamatuje na pravidlo týkající se postelí, se odebrala za stodolu a snažila se vyluštit 7 přikázání, která tam byla zapsána. Když zjistila, že sama není schopna přečíst víc než jednotlivá písmena, došla pro Majku. Majko, řekla, přečti mi 4. přikázání. Neříká se tam něco o tom, že se nesmí spát v postelích. S určitými potížemi se Majce podařilo nápis přečíst. Žádné zvíře nebude spát v posteli s prostěradly, řekla konečně. To je podivné, pomyslela si Lupina, že si nevzpomínám na prostěradla ve 4. přikázání. Když to ale je jasně napsáno na zdi, bude to tak. A Pištík, který šel v doprovodu 2 či 3 psů náhodou kolem, rád uvedl celou záležitost na správnou míru. Tak soudružky, jistě jste slyšeli, že my, prasata, teď spíme v domě v postelích. A proč by ne? Snad si nemyslíte, že se někdy přijalo nějaké usnesení proti postelím. Postel, to je prostě místo, kde se spí. Když se to tak vezme, je i otep slámy ve stáji postelí. Přijalo se usnesení proti prostěradlům, která zavedli lidé. My jsme prostěradla odstranili a spíme mezi dekami. Ano, postele jsou pohodlné. Ale nevíc, než potřebujeme, jsou družky při naší namáhavé duševní práci. Snad byste nás, soudružky, nepřipravili o zasloužený odpočinek. Nechcete přece, aby nás naše povinnosti utýraly. Jistě byste si nepřáli, aby se Jones vrátil. V tomto bodě ho zvířata okamžitě ujistila, že nechtějí, aby se Jones vrátil, a o spaní prasat v domě se už nemluvilo. A když bylo o několik dní později oznámeno, že od nynějška budou prasata ráno vstávat o 1 hodinu později než ostatní zvířata, nikdo si ani nepostěžoval. Přišel podzim, zvířata byla unavená, ale šťastná. Měla za sebou perný rok a po odprodeji části sena a zrní nebyly zásoby na zimu příliš hojné,
ale všechno vynahrazoval větný mlýn. Po žních přišla řada sluných dnů a zvířata dřela víc než jindy, když se snažila zeď mlýna vyhnat o dalšího čtvrt metru do výšky. Boxer vstával i v noci a pracoval sám jednu či dvě hodiny při svitu měsíce. Ve vzácných chvílích volna chodila zvířata kolem napůl rozestavěného mlýnu, obdivovala sílu a kolmost jeho stěn a žasla, že vůbec byla schopna něco tak impozantního postavit. Jen starý Benjamin odmítal nadšení nad větrným mlýnem a jako obvykle utrousil jen záhadnou poznámku, že osly žijí dlouho. Přišel listopad a s ním nárazy jeho západních vichrů. Stavba se musela přerušit, protože namíchání cementu bylo příliš vlhko. Jedné noci přišla tak silná vichřice, že se budovy kymácely v základech a se střechy stodoly odnesl vítr několik tašek. Slepice se probudily, kvokaly hrůzou, protože se jim zdálo, že někdo v dálce slyší ránu jako zděla. Když ráno zvířata vyšla ze stájí, zjistila, že stožár vlajky je zlomený a jeden jilm na konci sadu vyvrácený z kořenů jak řetkvička. A v zápětí zazněl z hrdel všech zvířat zoufalý sten. Jejich zrakům se naskytl hrůzný pohled, větrný mlýn se zbortil. Zvířata se jako na povel rozběhla ke staveništi. Napoleon, který zřídka zrychloval krok, běžel jako první. Ano, tady ležel výsledek jejich dřiny, srovnaný se zemí, všude kolem rozházeno kamení, jež tak pracně schromažďovala. Zvířata němě stála a zoufale zírala na spoušť kolem. Napoleon beze slov přecházel sem a tam, občas jen zafuněl. Ocásek se mu napřímil a ostřejím mrskal ze strany na stranu, což u něj znamenalo intenzivní dušení činnost. Náhle se zastavil, jako by jej něco napadlo. Soudruzi, řekl potichu, víte, kdo za tohle všechno může. Víte, kdo v noci přišel a strhl větný mlýn. Kuliš, zařval náhle hlasem Tura. Kuliš to provedl. Jen tak ze zlomyslnosti, aby rozvrátil naše plány a pomstil se za své potupné vyhnání. Pod pláštíkem noci se ten zrádce připlížil a zničil nám téměř celoroční práci. Soudruzi, tady na místě teď vynáším nad Kulišem trest smrti. Komu se podaří přivést ho před soud, dostane pytel jablek, a kdo se ho zmocní živého, dostane řád zvíře hrdina druhý. Třídy a dva pytle jablek. Zvířata byla nevyslovitelně šokována skutečností, že právě Kuliš byl schopen takového činu. Ozývaly se výkřiky rozhořčení a všichni začali promýšlet způsoby, jak Kuliše chytit, kdyby se někdy vrátil. Téměř okamžitě byly v trávě, kousek od pahorku, objeveny prasečí stopy. Dali se sledovat jen pár metrů, ale jak se zdálo, vedli k otvoru v živém plotu. Napoleon je očichával a pak prohlásil, že patří Kulišovi. Vyslovil i názor, že Kuliš asi přišel od Lištína. Soudruzi, nestrácejme ani chvíli, řekl Napoleon, jakmile stopy prozkoumali. Musí se udělat spousta práce. Hned dnes začněme znovu s výstavbou větrného mlýna a budeme ho stavět přes celou zimu, ať mrzne, sněží či prší. Ukážeme tomu hnusnému zrádci, že naše práce se jen tak lehko zničit nedá. Pamatujme, soudruzi, že nemáme na vybranou, naše plány je třeba naprosto přesně plnit. Kupředu, soudruzi. Ať žije větný mlýn. Ať žije farma zvířat. Byla to krutá zima.
Vichřice byly vystřídány plískanicemi a sněžením a pak krutým mrazem, který povolil až koncem února. Na přestavbě větrného mlýna se zvířata činila, jak jen mohla, neboť si byla dobře vědoma toho, že ostatní svět je pozoruje a že závistivé lidské bytosti by se radovaly a jásaly, kdyby stavba nebyla dokončena včas. Lidé přesto předstírali, že nevěří tomu, že větrný mlýn zničil Kuliš. Říkali, že mlýn spadl proto, že stěny nebyly dostatečně silné. Zvířatům bylo jasné, že to není pravda. Přesto se rozhodla, že tentokrát nepostaví jen půlmetrové stěny jako předtím, ale zmohutní je o dalšího půl metru. To ale znamenalo schromáždit ještě mnohem víc kamení. Lom byl dlouho zavátý sněhem a nedalo se v něm pracovat. Práce trochu pokročily v holomrazu, který následoval, byla to však krutá dřina a zvířata již nepracovala s takovou radostí jako dříve. Bylo jim pořád zima a většinou také měla hlad. Jen Boxer a Lupina nestráceli odhodlání. Pištík měl často proslovy o budovatelském nadšení a o pracovníctví, většina zvířat však nacházela více naděje a inspirace v Boxerově síle a jeho nikdy neselhávajícím, budu pracovat lépe a radostněji. V lednu začalo docházet krmivo. Příděly zrní byly drasticky sníženy a bylo oznámeno, že na vyrovnání bude zvýšen příděl brambor. Pak se ale zjistilo, že větší část úrody brambor zmrzla, protože krechty nebyly pořádně zakryty. Brambory změkly a ztratily barvu a jen málo bylo poživatelných. Zvířata neměla nikdy i několik dní mimo řezanky a otrub co žrát. Zdálo se, že je čeká hladomor. Tuto skutečnost bylo třeba důsledně skrýt před okolním světem. Povzbuzeni zřícením větrného mlýnu, vymýšleli si lidé o farmě zvířat stále nové lži. Znovu a znovu se hovořilo o tom, že zvířata mřou hladem a nemocemi, neustále mezi sebou bojují, uchylují se ke kanibalismu a požírají svoje mláďata. Napoleon si dobře uvědomoval, že pokud by vyšla najevo fakta o stavu zásob krmiv, mělo by to velmi nežádoucí důsledky, a proto se rozhodl využít pana Vhimpera k šíření právě opačného dojmu. Doposud se zvířata dostávala s Vhimperem při jeho pravidelných týdenních návštěvách jen do velmi omezeného styku, vlastně se s ním nestýkala vůbec. Nyní však bylo několik zvířat, hlavně ovcí, vybráno, aby občas v doslechu pana Vhimpera pronášela jakoby náhodné poznámky o zvýšení přídělů. Napoleon navíc nařídil, aby všechny prázdné kádě ve skladišti byly až skoro po okraji naplněny pískem, přes který se nasypala vrstva zrní. Pod nějakou vhodnou záminkou byl pak pan Vhimper prováděn skladištěm, aby kádě zahlédl. Na základě tohoto podvodu mohl venku vykládat, že na farmě zvířat žádný nedostatek není. Nicméně koncem ledna začalo být jasné, že bude nutné nějaké zrní opatřit. Napoleon se tou dobou objevoval jen málo na veřejnosti, trávil celý čas v domě, hlídaný u každých dveří svými psy, když se objevil, byl to spíše obřad, kráčel v doprovodu šesti psů, kteří ho neprostupně obklopovali a hrozivě štěkali na každého, kdo se snad příliš přiblížil. Často se stalo, že se neobjevil ani v neděli dopoledne, svoje příkazy předával prostřednictvím nějakého jiného prasete, obvykle Pištíka. Jednou v neděli dopoledne Pištík oznámil, že slepice, které právě začaly zase kvokat, se budou muset vzdát svých vajec. Prostřednictvím pana Vhimpera Napoleon přistoupil na smlouvu,
kterou se zavázal k dodávkám 400 vajec týdně. Výtěžek z prodeje těchto vajec umožní zakoupit dostatek zrní a krmiv pro farmu až do nastávající sklizně. Když to slepice uslyšeli, spustili hrozný nářek. Byli už dříve upozorněni, že tato oběť možná bude nutná, ale nevěřili, že k tomu někdy skutečně dojde. Protestovali, že odeberou-li se jim nyní vejce, bude to vražda, protože se právě připravují pro jarní reprodukci. A tak poprvé od doby, kdy byl vyhnán pan Jones, se na farmě vyskytlo něco, co připomínalo vzpouru. Pod vedením tří mladých černých minorek se slepice odhodlali postavit se Napoleonovým záměrům na odpor. Jejich protest spočíval v tom, že vyletěli na stropní trám, odkud snášeli vejce, která se pochopitelně rozbíjela o podlahu. Napoleonova reakce byla rychlá a nelítostní. Nařídil okamžitě zastavit slepicím příděly zrní a pohrozil trestem smrti každému zvířeti, které snad bude přistiženo, že jim podá i jen jediné zrníčko obilí. Na dodržování těchto rozkazů dohlíželi psi. Slepice vydrželi 5 dní, pak kapitulovali a vrátili se zpět na svoje kukaně. Během této doby 9 slepic zemřelo. Byly zakopány v sadu a rozhlásilo se, že zemřeli na slepičí mor. Wimper se o této záležitosti nedověděl nic, vejce byla dodávána dle smlouvy, jednou týdně je odvážela Hokinářova brička. Po celý ten čas se neobjevily žádné zprávy o Kulišovi. Říkalo se, že se skrývá na některé ze sousedních farem, buď v Lištíně či ve Stračíně. Napoleon tou dobou vycházel se sousedy poněkud lépe než dříve. Ve dvoře byla složena hromada dřeva, které tam dovezli před 10 lety, když se prořezával březový hájek. Dřevo už bylo dobře prošlé a pan Wimper Napoleonovi doporučoval, aby ho prodal, zájem měl jak Pilkington, tak pan Frederick. Napoleon mezi oběma zájemci váhal, nebyl schopen se rozhodnout. Bylo pozoruhodné, že kdykoliv se měl Napoleon domluvit s panem Fredericem, rozneslo se, že se Kuliš skrývá v Lištíně, když to vypadalo na dohodu s panem Pilkingtonem, zase se říkalo, že Kuliš je ve Stračíně. Začátkem jara náhle vyšla najevo otřesná skutečnost. Kuliš navštěvuje tajně farmu pod pláštíkem noci. Zvířata byla tak rozrušena, že v noci téměř nemohla spát. Jak se říkalo, pod příkrovem temnoty se vždy připlížil a páchal všemožné nepravosti. Kradl zrní, převracel konve s mlékem, rozbíjel vejce, šlapal po sadě, ohryzával kůru ovocných stromků. Cokoliv se nepovedlo, kladlo se obvykle za vinu Kulišovi. Rozbilo-li se okno či ucpal odtok, vždy se našel někdo, kdo řekl, že v noci přišel Kuliš a provedl to, když se ztratil klíč od zásobárny. Byla celá farma přesvědčena, že Kuliš ho hodil do studny. Podivné ovšem bylo, že zvířata tomu věřila i poté, co klíč byl nalezen pod pytlem zrní. Krávy jednomyslně odpřisáhly, že Kuliš se vplížil v noci do stájí a ve spánku je vydojil. Také se říkalo, že krysy, s nimiž byly přes zimu dost potíže, jsou s Kulišem ve spojení. Napoleon prohlásil, že Kulišovi činy bude třeba plně prošetřit. V doprovodu svých psů provedl důkladnou inspekci všech budov farmy, ostatní zvířata ho sledovala z úctivé vzdálenosti. Každých pár kroků se Napoleon zastavil a pročichal zem, zda nenese stopy po Kulišovi. Pročenichal všechny kouty, stodolu, stáje, kurníky, zelinářskou zahradu.
Kulišovy stopy zjistil téměř všude. Vždy zaryl rypák do země, několikrát zafuněla a pak ze sebe vyrazil Kuliš. Byl tady. Zřetelně ho cítím. Při slově Kuliš všichni psi krvežíznivě zavrčeli a vycenili špičáky. Zvířata byla k smrti vyděšena. Kuliš se jim zdál být něčím neviditelným, co prostupuje vzduch kolem nich a znamená pro ně nedefinovatelnou hrozbu. Večer je Pištík svolal a se vzrušeným výrazem ve tváři prohlásil, že jim musí oznámit závažnou zprávu. Soudruzi křičel a nervózně poskakoval, vyšla najevo hrozná věc. Kuliš se zaprodal Frederickovi ze Stračína, který se na nás chystá zaútočit a naši farmu zabrat. Kuliš ho přitom má vést. Ale ještě něco horšího, mysleli jsme si, že Kulišova zrada byla způsobena jeho ješitností a ambicemi. To jsme se ale, soudruzi, mýlili. Víte, co byl skutečný důvod? Kuliš totiž byl Jonesovým spojencem od úplného začátku. Po celou dobu byl Jonesovým tajným agentem. Dokazují to dokumenty, které zde zanechal a které jsme nedávno objevili. Mně samotnému to vysvětluje mnohé, soudruzi. Copak jsme na vlastní oči nebyli svědky toho, jak se nás, naštěstí neúspěšně, pokoušel porazit a zničit při bitvě u Kravína. Zvířata byla ohromena. To byla ohavnost, nekonečně přesahující zkázu větného mlýna. Několik minut trvalo, než se jim podařilo vůbec tuto skutečnost strávit. Všichni přece ještě měli v paměti, vlastně mysleli, že mají v paměti, Kuliše při bitvě u Kravína, jak je v čele útoku, jak je všechny povzbuzuje, jak se nezastavuje ani v momentu, kdy byl zasažen broky z Jonesovy pušky. Nedokázali si nejprve dát dohromady, jak přitom mohl být na straně pana Jonese. I boxer, který se jen zřídka kdy tázal, byl zmaten. Ulehl, zavřel oči a usilovně se snažil uspořádat si myšlenky. Já tomu nevěřím, řekl, Kuliš bojoval při bitvě u Kravína statečně. Viděl jsem to na vlastní oči. Copak jsme mu také hned po bitvě nedali řád zvíře hrdina prvního stupně. To byla právě naše chyba, soudruhu. Protože dnes víme, je to všechno černé na bílém v tajných dokumentech, které jsme objevili, že ve skutečnosti usiloval o naši porážku. Byl ale zraněn, řekl boxer. Všichni jsme přece viděli, jak byl zalit krví. To bylo jen součástí úmluvy, křičel Pištík. Jonesův výstřel ho jenom škrábnul. Mohl bych vám to ukázat napsané jeho vlastní rukou, kdybyste uměli číst. Bylo domluveno, že v kritické chvíli dá Kuliš signál k útěku, aby vyklidil prostor pro nepřítele. Skoro se mu to povedlo, dovoluji si dokonce prohlásit, že by se mu to povedlo, kdyby nezasáhl náš hrdiný vůdce, soudruh Napoleon. Košpak si nevzpomínáte, jak právě ve chvíli, když Jones se svými muži vpadl do dvora, se náhle Kuliš obrátil a utíkal pryč, a řada zvířat za ním. A nevzpomínáte si ani, že právě v této chvíli, kdy se mezi námi šířila panika, postavil se do našeho čela soudruh Napoleon a s výkřikem smrt lidstvu se zakousl Jonesovi do nohy. Na to se přeci jistě pamatujete, soudruzi, vykřikoval Pištík a mrskal ocáskem. Když teď Pištík popsal celou scénu tak barvitě, začínalo se zvířatům zdát, že si vzpomínají. V každém případě si připomněla ten kritický okamžik bitvy, kdy se Kuliš obrátil na útěk.
Ale boxer stále nebyl přesvědčen. Nevěřím, že by Kuliš byl zrádcem už od počátku, řekl nakonec. Co udělal potom, to je věc jiná. Jsem ale přesvědčen, že při bitvě u Kravína se choval jako správný soudruh. Náš vůdce, soudruh Napoleon, oznámil Pištík velmi pomalu a zřetelně, kategoricky prohlásil, kategoricky, soudruhu, že Kuliš byl Jonesův agent od úplného počátku, ano, a ještě dlouho předtím, než se na revoluci vůbec pomyslelo. To je ovšem něco jiného, řekl boxer. Když to říká soudruh Napoleon, tak to musí být pravda. To je správný přístup, soudruhu, pochválil ho Pištík, ale zvířata postřehla, že na boxera z jeho mrkavých oček vyšlehl velmi zlý pohled. Na odchodu ještě důrazně připomenul, upozorňuji. Všechna zvířata na této farmě, že je třeba mít oči do kořán. Dá se předpokládat, že Kulišovi tajní agenti jsou mezi námi, a to i teď. O 4 dny později, v předvečer, nařídil Napoleon všem zvířatům, aby se shromáždila ve dvoře. Když tam nastoupila, vyšel z domu Napoleon, dekorovaný oběma svými řády, neboť nedávno si udělil řády zvíře hrdina I. třídy a zvíře hrdina II. třídy, provázen 9 obrovskými psy, kteří hrozivě vrčeli, až zvířatům stydla krev v žilách. Zvířata znehybněla na svých místech, jako by tušila, že teď se stane něco strašného. Napoleon stál a přísně přehlížel shromáždění. Pak vydal vysoké zakviknutí. Psi se okamžitě vrhli vpřed, chytili 4 prasata za uši a vlekli je, kvičící bolestí a hrůzou, k Napoleonovým nohám. Uši prasat krváceli a psi, jakmile ucítili krev, na chvíli jako by ztratili rozum. Ke všeobecnému překvapení se 3 z nich vrhli na boxera. Ten velkým kopytem stačil jednoho psa zachytit ještě ve skoku a srazit ho k zemi. Pes kňučel o milost, 2 druzí se odplížili s ocasem mezi nohama. Boxer tázavě pohlédla na Napoleona, zda má psa rozdrtit kopytem či pustit. Napoleon poněkud změnil barvu a výraz obličeje a příkře boxerovi nařídil, aby psa nechal být. Boxer zvedl kopyto a pes se skňučením a vytím odplížil. Po zdvižení pomalu opadalo. 4 zatčená prasata čekala, třásla se strachem, vinu vepsanou ve tvářích. Napoleon je vyzval, aby přiznala své zločiny. Byla to právě ta podsvinčata, která protestovala, když Napoleon zakazoval nedělní shromáždění. Nyní bez jakéhokoliv zdráhání přiznala, že byla v tajném spojení s Kulišem po celou dobu od jeho vyhnání, že s ním spolupracovala při zničení větrného mlýna a že se s ním účastnila jednání o zaprodání farmy zvířat panu Frederickovi. Dodala, že Kuliš se jim soukromně přiznal, že byl Jonesovým agentem již dlouhé roky. Jakmile skončila své doznání, psi jim okamžitě prokousli hrdla a Napoleon se strašným hlasem zeptal, zda se některá další zvířata chtějí přiznat ke svým zločinům. Předstoupily 3 slepice, které vedly vzpouru kvůli vejcím, a prohlásili, že se jim Kuliš zjevil ve snu a vyzýval je, aby neposlouchali Napoleonovy rozkazy. Také tyto slepice byly ihned utraceny. Pak vystoupila husa a doznala, že při minulých žních ukryla 6 klasů obilí a v noci je pak snědla. Jedna ovce přiznala močení do napájecí jímky, jak řekla, navedl ji k tomu Kuliš, a další 2 ovce doznaly vraždu starého berana,
zvláště věrného přívržence Napoleona, který dostal zápal plic, když jej honili kolem ohně. Na místě byly utraceny. A pak pokračovala šňůra doznání a poprav, až před Napoleonem byla navršena hromada mrtvol a vzduch stěžknul pachem krve, který zde nebyl znám od doby, kdy byl vyhnán Jones. Když bylo po všem, zbývající zvířata, mimo prasata a psy, se odplížila pryč. Byla otřesena a zničena. Nevěděla, co je šokovalo víc, zda zrada zvířat, jež se spojila s Kulišem, nebo kruté zúčtování, jehož byla svědkem. Za starých časů byla zvířata také občas svědky podobně otřesného prolévání krve, všem se ale zdálo, že to, co se mezi nimi odehrálo dnes, bylo mnohem horší. Od doby, kdy z farmy zmizel Jones, až do dnešního dne nezabilo ani jedno zvíře druhé. Dokonce ani jediná krysa nebyla zabita. Zvířata se odebrala k pahorku, kde stál rozestavěný větrný mlýn, a zde se k sobě přitulila, jako by se chtěla navzájem zahřát. Lupina, Majka, Benjamin, krávy, ovce, celé hejno hus a slepic, vlastně všichni kromě kočky, která náhle zmizela těsné před tím, než Napoleon nařídil zvířatům, aby se shromáždila ve dvoře. Jen Boxer zůstal stát. Přecházel sem a tam, mrskal svým dlouhým černým ocasem a občas zafrkal. Nakonec řekl: já tomu nerozumím. Nikdy bych nevěřil, že takové věci se budou dít na naší farmě. Chyba musí být někde v nás samotných. Jak já to vidím, jediným řešením je pracovat usilovněji. Od nynějška budu vstávat ráno o celou hodinu dříve. A těžkým krokem se odebral do lomu. Tam naložil dvě plné fůry kamení po sobě a odtáhl je ke staveništi. Pak si teprve šel lehnout. Zvířata se stulila kolem Lupina. Z pahorku, kde ležela, krásně přehlédla okolní krajinu. Měla na dohled větší část plochy farmy zvířat, dlouhou pastvinu, táhnoucí se až k silnici, louky, lesík, napajedlo, pole se zelenajícím se ječmenem a červené střechy budov statku s dýmem, stoupajícím z komínů. Byl krásný jarní večer. Travinami a křovinami živého plotu pronikaly zářivé paprsky zapadajícího slunce. Snad nikdy se jim farma, a s trochou překvapení si zvířata uvědomovala, že to je jejich vlastní farma, majetek výlučně a jen jejich, nezdála být tak nádherným místem pro život. Lupina schlížela z pahorku, oči zalité slzami. Kdyby vyslovila, co jí procházelo hlavou, pak by říkala, že když se před léty rozhodla bojovat za svržení lidské rasy, takhle si budoucnost nepředstavovala. Že po takových scénách hrůzy a krveprolévání oné noci, kdy je poprvé starý major vyzýval k revoluci, netoužili. Pokud ona sama nějak viděla budoucnost, pak to byla budoucnost, ve které by společnost zvířat byla osvobozena od hladu a biče, zvířata si byla navzájem rovna a každé pracovalo podle svých schopností, slabší byla ochraňována, tak jako ona chránila ztracená kačátka tu noc, kdy mluvil starý major. Místo toho, a nikdo neví proč, se zvířata dočkala času, kdy se nikdo neodvažuje vyjádřit svůj názor, protože všude se potulují. Vlčící psy, a kdy musí přihlížet, jak jejich druhové jsou poté, co se doznali k otřesným zločinům, trháni na kusy. Ani nepomyslela na nějaké povstání či neposlušnost. Věděla, že i dnes je to mnohem lepší,
než bylo kdysi za dnů Jonese, a hlavě bylo třeba dělat vše proto, aby se zamezilo návratu lidí. Ať se stane cokoliv, zůstane věrná, bude pilně pracovat, plnit příkazy, jež dostane, a uznávat vedení Napoleona. Ale nebylo to přesně, v co doufala a o co spolu s ostatními usilovala. Pro tohle zvířata nestavěla větrný mlýn, nečelila brokům z Jonesovy pušky. Takové myšlenky ji napadaly, i když se jí nedostávalo slov, jak je vyjádřit. Nakonec, v nutkání něčím nahradit chybějící slova, začala si pobrukovat píseň Zvířata Anglie. Ostatní zvířata, sedící kolem ní, se postupně přidávala. Přespívala píseň třikrát za sebou, velmi procítěně, ale pomalu a smutně, jak ji ještě nikdy nespívala. Právě skončila potřetí, když přišel pištík, doprovázený třemi psy, že jim musí něco důležitého sdělit. Oznámil, že dle zvláštního výnosu soudruha Napoleona je píseň Zvířata Anglie zrušena. Od nynějška je její zpěv zakázán. Zvířata byla ohromena. Proč? Zvolala Majka. Není jí už třeba, soudruzi, řekl odměřeně pištík. Píseň Zvířata Anglie byla písní revoluce. Ale revoluce už je nyní dovršena. Poprava zrádců dnes večer byla jejím posledním aktem. Jak vnitřní, tak vnější nepřítel byl poražen. V písni Zvířata Anglie byla vyjádřena naše touha po lepší společnosti ve dnech budoucích. Tato společnost však již dnes existuje. Je proto jasné, že tato píseň již neplní žádný účel. Jakkoliv byla zvířata zastrašena, přece jen by teď začala protestovat, avšak v témže okamžiku spustili ovce své obvyklé bečení, čtyři nohy dobré, dvě nohy špatné, což pokračovalo několik minut a znemožnilo jakoukoliv diskusi. A tak píseň Zvířata Anglie už nikdy nezazněla. Místo ní složil básník Minimus píseň jinou, která začínala slovy. Farmo zvířat, farmo zvířat. Jen s tebou budem vždy stát. A ta se pak zpívala dopoledne po vstyčení vlajky. Ale nějak ani slovy, ani melodii zvířatům nepřirostla k srdci tak jako píseň Zvířata Anglie. Po několika dnech, kdy zděšení z poprav trochu opadlo, si některá zvířata vzpomněla, či myslela si, že si vzpomínají, že v šestém přikázání se praví, žádné zvíře nezabije jiné zvíře. A i když se nikdo ani neodvážil zmínit se o tom nahlas v doslechu vepřů a psů, měli všichni pocit, že popravy, kterých byla zvířata svědky, se s přikázáním neslučují. Lupina požádala Benjamina, aby jí šesté přikázání přečetl, a když jí Benjamin jako obvykle řekl, že se odmítá do takových záležitostí míchat, došla si pro Majku. Majka jí tedy ono přikázání přečetla. Znělo, žádné zvíře nezabije jiné zvíře bez důvodu. Nějak se stalo, že poslední dvě slova se z paměti zvířat vytratila. Alespoň se nyní přesvědčila, že přikázání porušeno nebylo, neboť zde existoval naprosto jasný důvod pro popravu zrádců, spolčených s Kulišem. Zvířata ten rok pracovala ještě víc, než v roce předchozím. Přestavba větrného mlýna, který měl mít stěny dvakrát tak silné než dříve, jeho dokončení do stanoveného termínu a navíc pravidelné práce na farmě byly obrovským břemenem. V některých obdobích se zvířatům dokonce zdálo, že pracují déle a nedostávají víc žrádla, než tomu bylo v dobách, kdy farma patřila panu Jonesovi.
V neděli dopoledne jim Pištík předčítal z dlouhého pruhu papíru sloupce čísel, která prokazovala, že produkce potravin různého druhu se zvýšila o 200%, 300% či 500%, podle toho, o jaké položky šlo. Zvířata neměla důvod, proč tomu nevěřit, zvláště když si už tak moc jasně nepamatovala podmínky před revolucí. Byly ale dny, kdyby raději měla méně čísel a více žrádla. Veškeré příkazy byly nyní předávány Pištíkem nebo některým jiným prasetem. Napoleon se na veřejnosti neobjevoval častěji než jednou za dva týdny, a když vycházel, tak pouze v doprovodu své psí svity a černého kohouta, jenž kráčel pře ním. Sloužil jako trubač, dlouze zakokrhal, vždy než Napoleon promluvil. Říkalo se, že i v domě Napoleon obýval místnosti oddělené od ostatních. Jídlo dostával také servírované zvlášť, hlídán dvěma psy, na svátečním značkovém porcelánovém servisu, který se našel v příborníku obývacího pokoje. Bylo také rozhodnuto, že na Napoleonovy narozeniny a při dvou výročích bude vypálena rána z Jonesovy pušky. Mezi zvířaty se nyní již nesmělo o Napoleonovi mluvit jen jako o Napoleonovi, ale pouze formálně jako o našem vůdci, soudruhu Napoleonovi, a prasata pro něj ráda vymýšlela tituly jako otec všech zvířat, postrach lidstva, ochránce ovcí, přítel kačen a podobně. Ve svých projevech mluvil Pištík se slzami v očích o Napoleonově moudrosti, dobrotě srdce, jeho hluboké lásce ke zvířatům, ať jsou kdekoliv, zvláště k těm ubohým zvířatům, která ještě musí žít v nevědomosti a otroctví na jiných farmách. Napoleonovi se běžně začaly připisovat zásluhy za každý úspěch či šťastný krok. Často bylo možné zaslechnout, jak jedna slepice říká druhé, pod vedením našeho drahého vůdce, soudruha Napoleona, jsem snesla 5 vajec za 6 dní. 2 krávy u napajedla hlasitě sdělovaly, že díky vedení soudruha Napoleona je tato voda velmi lahodná. Všeobecná nálada na farmě byla dobře vyjádřena v básni s názvem Soudruh Napoleon, již složil Minimus. Sirotků spása. Fontána štěstí. Lahodnou šlichtou nám kbelíky plní. Zřím-li jej, srdce mi jásá. Kdo má tak klidné a laskavé oči? Pouze a jedině on. Kdo? Soudruh Napoleon. Šlechetné prase. Všechno nám dává. Po 2krát denně se dosyta najím. Zeptej se, čí je to práce. Kdo mi vždy poskytne vonavou slámu? Pouze a jedině on. Kdo? Soudruh Napoleon. Rodí se sele. Doroste brzy. Od prvních chvilek se učí. Kdo farmě zvířat se zasvětil celé. Zakvičí zborově nesmělá hlásky. Kdo je hoden té nesmírné lásky? Pouze a jedině on. Kdo? Soudruh Napoleon. Napoleon tuto báseň schválil a nechal ji napsat na stěnu velké stodoly, na opačný konec, než bylo 7 přikázání. Nad báseň byl umístěn portrét Napoleona z profilu, vyvedený Pištíkem bílou barvou. Přes pana Vimpera mezitím Napoleon pokračoval ve složitém jednání s Frederickem a Pilkingtonem. Hromada dříví ještě stále nebyla prodána. Z obou zájemců měl větší snahu dřevo získat pan Frederik, nebyl však schopen nabídnout odpovídající částku. Současně se také znovu objevily pověsti,
že se Frederick se svými čeledíny připravují na útok proti farmě zvířat, kde chtějí zničit větrný mlýn, jehož budování v nich vzbuzuje zuřivou žárlivost. Kuliš se stále měl skrývat se stračíně. Uprostřed léta zvířata opět šokovalo vystoupení tří slepic, které doznali, že inspirovány Kulišem utvořili tajný spolek, jehož cílem mělo být zavraždění Napoleona. Byly okamžitě utraceny a provedla se další opatření na zvýšení Napoleonovy bezpečnosti. V noci hlídali jeho lože čtyři psy, každý v jednom rohu postele, a pod svinčetí jménem Šilha připadl úkol ochutnávat veškerou Napoleonovu stravu, aby se zjistilo, zda není otrávená. Asi v této době bylo oznámeno, že Napoleon dohodl prodej dřeva panu Pilkingtonovi. Také začalo jednání o výměně některých produktů mezi farmou zvířat a Lištínem. Vztahy mezi Napoleonem a panem Pilkingtonem, fungující vlastně jen prostřednictvím pana Vimpera, byly nyní téměř přátelské. Zvířata pochopitelně panu Pilkingtonovi nevěřila jako člověku, ale měla ho raději než pana Fredericka, kterého nenáviděla a bála se ho. Jak léto plynulo a stavba větrného mlýna se blížila ke konci, zvěsti o připravovaném útoku byly častější a častější. Říkalo se, že Frederick proti ním přivede 20 ozbrojených mužů, že již podplatil magistrát i policii, takže až se farmy zvířat zmocní, nebude ze strany úřadů mít žádné potíže. Mimo to ze Stračína občas proskakovaly hrůzné zprávy, jak pan Frederick týrá svá zvířata, starého koně utloukl k smrti, krávy mu chcíply hlady, psa zabil tak, že ho hodil do pece, po večerech se bavil tím, že nutil kohouty bojovat spolu s žiletkami přivázanými k péářátům. Zvířatům se vařila krev v žilách, když slyšela, jaké věci se dějí jejich soudruhům, a někdy žádala, aby mohla v jednom šiku vyrazit k útoku na Stračín, vyhnat lidi a zvířata osvobodit. Pištík jim však radil, aby se nedopouštěla neuvážených činů, že je třeba spoléhat na geniální strategii soudruha Napoleona. Nepřátelství vůči Frederickovi přesto sílilo. Jedno nedělní odpoledne se objevil ve stodole Napoleon a vysvětlil, že vlastně nikdy neuvažoval o tom, že by hromadu dřeva prodal panu Frederickovi. Bylo by pod jeho důstojnost, jak řekl, jednat s darebákem takového formátu. Holubům, kteří byli stále vysíláni, aby šířili ducha revoluce, bylo zapovězeno zastavovat se v Lištíně a také dostali příkaz změnit své dřívější heslo Smrt lidstvu na Smrt Frederickovi. Koncem léta byla odhalena další Kulišova špatnost. Obilí bylo plné plev a bylo zjištěno, že při jedné ze svých nočních návštěv Kuliš smíchal semena plevele s osivem pšenice. Houser, který se spiknutí účastnil, doznal Pištíkovi svoji vinu a okamžitě spáchal sebevraždu spolknutím jedovatých bobulí. Zvířata se nyní také dozvěděla, že Kulišovi nikdy nebyl, jak se řada z nich dosud domnívala, udělen řád zvíře hrdinají. Třídy. Byla to pouhá přežívající legenda, kterou kdysi po bitvě u Kravína rozšiřoval sám Kuliš. Nejenže nebyl dekorován žádným řádem, ale naopak byl dokonce pokárán za zbabělost, již v této bitvě projevil. Když tohle zvířata uslyšela, neubránila se úžasu, ale Pištík je celkem brzy přesvědčil, že se opět projevuje jejich selhávající paměť. Na podzim, po namáhavém a vyčerpávajícím úsilí, neboť současně bylo také třeba dostat pod střechu úrodu, byl konečně hotov větrný mlýn.
Zbývalo sice ještě nainstalovat strojní zařízení a Vimper jednal o jeho koupi, ale jako stavba již mlýn stál. I přes všechny potíže, přes neskušenost zvířat, primitivní nástroje, veškerou smůlu a Kulišovu zradu byla stavba dokončena přesně v určený den. Znaveně, ale s hrdostí obcházela zvířata svoje mistrovské dílo, jež bylo v jejich očích ještě krásnější, než když ho postavila poprvé. Zdi byly navíc dvakrát tak silné. Tentokrát by ho mohl zničit snad jen dynamit. A když pomyslela na to, jak se nadřela, jaké potíže musela překonat a jakou obrovskou změnu v jejich životě přinesou otáčející se ramena mlýnu, točící se dynamo. Když na tohle všechno zvířata pomyslela, spadla z nich veškerá únava, začala kolem mlýna tančit a zpívat radostí. I sám Napoleon si v doprovodu psů a kohouta přišel hotovou práci prohlédnout. Osobně pogratuloval zvířatům k jejich úspěchu a oznámil, že mlýn se bude jmenovat Napoleonův mlýn. O dva dny později byla zvířata svolána do stodoly na mimořádnou schůzi. Téměř oněměla překvapením, když jim Napoleon oznámil, že hromadu dříví prodal panu Frederickovi. Zítra přijedou Frederickovi vozy a začnou dříví odvážet. Po celou dobu, kdy se zdálo, že se Napoleon přátelí s panem Pilkingtonem, vedl ve skutečnosti tajná jednání s panem Frederickem. Veškeré styky s Lichtenem byly přerušeny. Pilkingtonovi byly zaslány výhružné dopisy, holuby dostali příkaz vyhýbat se Stračínu a heslo Smrt Frederickovi bylo změněno na Smrt Pilkingtonovi. Napoleon současně zvířata ujistil, že pověsti o připravovaném útoku na farmu zvířat byly naprosto nepravdivé a zprávy o krutém zacházení pana Fredericka se zvířaty silně přehnané. Všechny tyto fámy nepochybně pocházely od Kuliše a jeho agentů. Zdá se, že Kuliš se vůbec nikdy ve Stračíně neskrýval, že tam ve skutečnosti nikdy ani nevkročil, žije si, jak se proslýchá, v poměrném pohodlí v Lichtíně a dlouhá léta je vlastně pomocníkem pana Pilkingtona. Prasata byla nad Napoleonovou prohnaností u vytržení. Tím, že se na oko spřátelil s Pilkingtonem, donutil Fredericka zvýšit nabídku o 12 liber. Ale skutečná Napoleonova genialita, jak podotkl hrdě Pištík, se projevila v tom, že nevěřil vlastně nikomu, ani Frederickovi. Frederik chtěl za dříví zaplatit něčím, čemu se říká šek, což byl, jak se ukázalo, pouhý kousek papíru, na kterém byl napsán slib, že se zaplatí. Ale na Napoleona nevyzrál. Ten totiž vyžadoval, aby Frederik zaplatil v opravdových pětilibrových bankovkách ještě před odvezením dřeva. Dřevo je už tedy zaplacené a ze sumy, která za něj byla utržena, se zakoupí stroje do větrného mlýna. Mezitím bylo dřevo rychle odvezeno. Poté byla svolána další mimořádná schůze ve stodole, na které si zvířata měla prohlédnout Frederickovi bankovky. S blaženým úsměvem a oběma svými řády spočíval Napoleon pohodlně na loži ze slámy, bankovky vedle sebe, úhledně uspořádané na porcelánovém talíři. Zvířata po jednom uctivě procházela kolem, oči navrch hlavy. Boxer dokonce bankovky očichal. O tři dny později bylo ale na statku velké pozdvižení. Smrtelně bledý pan Vimper se na svém kole řítil přes dvůr a vpadl do domu. V příštích chvílích byl z místností obývaných Napoleonem. Slyšet strašlivý řev. Zpráva o tom, co se stalo, se rozšířila po farmě rychlostí blesku.
Bankovky byly falešné. Frederik dostal dřevo zadarmo. Napoleon okamžitě svolal zvířata a hromovým hlasem vyřkl ortel smrti nad Frederickem. Až Fredericka zajmeme, řekl, zaživa ho uvaříme. Současně každého varoval, že po tomto hanebném činu lze očekávat nejhorší. Frederik by mohl se svými čeledíny provést v každé chvíli svůj dlouho očekávaný útok na farmu. Na všechny přístupové cesty k farmě byly vyslány hlídky a do Liščína byly mimo to vysláni 4 holuby se smířlivým poselstvím, které by snad mohlo pomoci znovu nastolit dobré vztahy s panem Pilkingtonem. K přepadení došlo hned druhý den ráno. Zvířata právě snídala, když přiběhly hlídky se zprávou, že Frederik se svými muži už prošel branou. Zvířata jim statečně utíkala v ústrety, avšak tentokrát neměla dosáhnout tak snadného úspěchu jako při bitvě u Kravína. Bylo proti ním 15 mužů s 12 puškami, ze kterých začali pálit, jakmile se přiblížili na 50 metrů. Silná palba zvířata brzy zahnala na útěk, přestože Boxer a Napoleon se snažili je seřadit. Řada zvířat byla zraněna. Zvířata se uchýlila do budov statku a opatrně vykukovala s kulinami a děrami po sucích. Celá velká pastvina, včetně větrného mlýna, byla v rukou nepřítele. Na chvíli se zdálo, že i Napoleon je v koncích. Beze slova přecházel sem a tam, ocásek napřímený, mrskal jim do stran. Vysílal zoufalé pohledy směrem k Liščínu. Kdyby zvířatům pomohl pan Pilkington se svými čeledíny, nebylo by ještě všechno ztracené. Ale právě v této chvíli se vrátili 4 holuby, kteří tam den předtím byli vysláni. Jeden z nich nesl v zobáčku na kousku papíru poselství od pana Pilkingtona. Byla na něm tuškou napsána 3 slova, dobře vám tak. Frederik se mezitím zastavil se svými muži u větrného mlýna. Zvířata nepřítele znepokojeně pozorovala. 2 muži nesli páčidlo a železnou palici. Chtěli mlýn vyvrátit. To je nemožné, křičel Napoleon. Postavili jsme zdi dost silné, to se jim nepodaří ani za týden. Odvahu, soudruzi. Ale Benjamin pozoroval pozorně pohyby obou mužů. Svým nářadím kutali u základů mlýna otvor. Pomalu, jakoby pobaveně, pokyvoval Benjamin svou dlouhou bradou. Já jsem si to myslel, řekl. Víte, co dělají? Za chvíli do té díry vloží střelný prach. Vyděšená zvířata čekala. Teď se nemohla odvážit ven z úkrytu. Po několika minutách viděla, jak se muži rozbíhají na všechny strany. A pak se ozval ohlušující výbuch. Holuby vzlétly do vzduchu a všechna zvířata, s výjimkou Napoleona, padla na zem a skryla obličeje. Když opět vstala, visel nad místem, kde stál větrný mlýn, mrak černého kouře, jejž pomalu odnášel vánek. Větrný mlýn už neexistoval. Tento pohled okamžitě zvířatům vrátil všechnu odvahu. Strach a zklamání, pociťované před malou chvílí, byly překonané hněvem nad tímto zrůdným násilným činem. Ozval se mohutný řev pomsty a bez čekání na jakékoliv pokyny se zvířata naráz vyřítila na nepřítele. Tentokrát je nezastrašily kulky, svištící jim kolem hlav. Byla to divoká a krutá bitva. Lidé stříleli znovu a znovu, a když se zvířata přiblížila na dosah,
mlátili je holemi a kopali botami. Jedna kráva, 3 ovce a 2 husy byly zabity a skoro všechna zvířata utrpěla zranění. I Napoleonovi, který řídil operace z povzdálí, ustřelil Brock koneček ocásku. Ale ani lidé nevyvázli z bitvy bez úhony. 3 z nich měli rozbité hlavy boxerovým kopitem, další propíchnuté břicho kravským rohem, jiné roztrhané kalhoty. A když se náhle objevilo 9 psů Napoleonovy osobní stráže, kteří dostali pokyn vyrazit zpoza živého plotu mužům do boku a začít zuřivě štěkat, zmocnila se mužů panika. Viděli, že jim hrozí nebezpečí obklíčení. Frederik na ně proto zavolal, aby utekli, dokud to ještě jde. A v příští chvíli se dali zbabělí nepřátelé na útěk. Zvířata je pronásledovala až na konec pole a ještě jim přidala několik posledních ran, když se muži prodírali ven živým plotem. Zvířata zvítězila, ale bylo to krvavé vítězství. Pomalu se vlekla zpátky k farmě. Pohled na jejich mrtvé kamarády, ležící v trávě, některá rozplakal. Po malé chvíli se všichni zastavili na místě, kde se tyčil větrný mlýn. Ano, byl pryč. Zmizel téměř do posledního kamene. I základy byly zčásti zničeny. Pro případnou přestavbu by se tentokrát nedaly použít shromážděné kameny, protože i ty tentokrát zmizely. Síla výbuchu je rozmetala na 100 metrů. Prostě mlýn jako by nikdy neexistoval. Jak se zvířata přibližovala k farmě, běžel jim naproti pištík, kterého během bitvy nebylo nikde vidět. Mrskal ocáskem a zářil spokojeností. Ze směru od budov farmy zvířata slyšela výstřely z pušky. Proč se z té pušky střílí, zeptal se boxer. Na oslavu našeho vítězství, křičel pištík. Jakého vítězství, řekl boxer. Koleno mu krvácelo, ztratil podkovu a rozštíplo se mu kopito. V zadní noze mu uvízlo asi 10 broků. Jakého vítězství, soudruhu? Copak jsme nevyhnali nepřítele z našeho území, z posvátného území farmy zvířat. Ale oni nám zničili větrný mlýn. Pracovali jsme na něm celé 2 roky. A co na tom záleží? Postavíme si nový větrný mlýn. Když budeme chtít, postavíme si třeba 6 větrných mlýnů. Vy si, soudruzi, vůbec neuvědomujete, jakou velkou věc jsme dokázali. Nepřítel se zmocnil našeho území a my, díky vedení soudruha Napoleona, jsme toto území získali do poslední pídě zase zpět. Pak jsme tedy získali zpět to, co jsme předtím už měli. A to je naše vítězství, řekl pištík. Vraceli se do dvora. Broky pod kůží boxerovi nohy bolestivě pálily. Viděl před sebou těžkou práci na nové stavbě mlýna a už si představoval své úkoly. Zároveň ho však vlastně poprvé napadlo, že je mu 11 let a že jeho mohutné svaly také už nejsou tak silné, jak bývaly. Když ale zvířata viděla vlád zelenou vlajku a slyšela opět střelbu z pušky, vystřelilo se celkem 7krát a vyslechla Napoleonovu řeč, ve které jim gratuloval k tomu, jak si vedla, nakonec se jim přece zdálo, že dosáhla velkého vítězství. Zvířatům, která v bitvě padla, byl vystrojen důstojný pohřeb. Boxer a Lupina táhli pohřební vůz a na čele průvodu kráčel sám Napoleon. Celé 2 dny byly věnovány oslavám. Zpívalo se, řečnilo, střílelo z pušky,
Každé zvíře dostalo jako zvláštní dárek jedno jablko, každý pták dvě hrsti zrní a každý pes tři suchary. Bylo oznámeno, že bitva se bude nazývat bitva u větrného mlýna a že Napoleon zavedl nový řád, řád zelené vlajky, kterým se dekoroval. Ve všeobecné euforii se na nešťastnou aféru s bankovkami zapomnělo. O několik dní později našla prasata ve sklepě bednu whisky. Když se do domu nastěhovala, zřejmě ji nějak přehlédla. V noci se pak z budovy ozýval hlasitý zpěv, do kterého se, ke všeobecnému překvapení, mísily úryvky písně Zvířata Anglie. Asi o 9:30 byl zahlédnut Napoleon, na hlavě starý tvrďák pana Jonese, jak vyráží ze zadních dveří, běhá po dvoře a zase mizí ve dveřích. Ráno však nad domem vládlo hluboké ticho. Neobjevilo se ani jedno prase. Až asi v 9 hodin se ukázal pištík, kráčel pomalu a vrávoravě, zakalené oči, ocásek schlíplý, každý jeho pohyb signalizoval vážné onemocnění. Svolal zvířata a sdělil jim, že pro ně má velmi špatnou zprávu. Soudruh Napoleon umírá. Ozval se velký nářek. Před dveře domu byla položena sláma a zvířata chodila po špičkách. Se slzami v očích se jedno zvíře ptalo druhého, co by si počalo, kdyby jejich vůdce snad zemřel. Začalo se povídat, že se Kulišovi nakonec podařilo Napoleona otrávit. V 11 hodin se pištík objevil znovu a vydal další prohlášení. Jako svůj poslední čin na této zemi vydal soudruh Napoleon následující příkaz. Pití alkoholu se zakazuje pod trestem smrti. Do večera se však stav Napoleona trochu zlepšil a druhého dne ráno mohl pištík zvířatům sdělit, že soudruh Napoleon se uzdravuje. Večer téhož dne se Napoleon zase pustil do práce a jak se zvířata dozvěděla druhý den, dostal pan Wimper za úkol opatřit ve Willingdonu nějaké knížky o vaření piva a destilování. O týden později Napoleon přikázal, aby malá pastvina za sadem, která původně měla být určena pro zvířata v důchodu, byla zorána. Tráva již je prý vyčerpána a je nutno provést nový osev. Brzy se však ukázalo, že Napoleon nařídil, aby se zde pěstoval ječmen. Asi v této době došlo ke zvláštní příhodě, kterou si nikdo nebyl schopen vysvětlit. Jedné noci, asi ve 12 hodin, bylo ze dvora slyšet silný rachot. Zvířata vyběhla ze stájí. Byla měsíčná noc. U paty konce stěny velké stodoly, v místech, kde byla napsána přikázání, ležel zlomený žebřík. Vedle něj, neschopný pohybu, se válel pištík a poblíž se našla lucerna, štětec a převržený plechovka bílé barvy. Psi okamžitě utvořili kolem pištíka kruh a jakmile byl schopen chůze, eskortovali ho do domu. Žádné zvíře nemělo ani potuchy, co to mělo znamenat, s výjimkou Benjamina, který pokyvoval bradou a zdálo se, že ví, oč jde. Neřekl však nic. Ale o pár dní později si Majka, když četla 7 přikázání, povšimla, že mezi nimi je jedno další, které si zvířata zapamatovala špatně. Vždy si mysleli, že 5. přikázání zní žádné zvíře nesmí pít alkohol, ale byla tam ještě 2 další slova, na která se zapomnělo. Ve skutečnosti toto přikázání znělo, žádné zvíře nesmí pít alkohol přes míru. Boxerovo naštípalé kopyto se hojilo dlouho.
Přestavba větrného mlýna začala den po ukončení oslav vítězství a boxer odmítl vzít si byť jeden den volna. Považoval za otázku cti, že na něm nikdo nepozná bolest. Večer mezi čtyřma očima přiznal Lupině, že ho kopyto trápí. Lupina mu na něj přikládala obklady z bylinek, které sama předžvíkala, a spolu s Benjaminem boxerovi radila, aby si trochu odpočinul. Koňské plíce nevydrží věčně, říkala mu. Ale boxer ji nebral vážně. Řekl jí, že už má jen jeden cíl, vidět ještě před svým odchodem do důchodu větrný mlýn pracovat. Když byly kdysi tvořeny zákony farmy zvířat, byla pro odchod do důchodu stanovena hranice 12 let pro koně a prasata, 14 let pro krávy, 9 pro psy, pro ovce 7 a pro slepice a husy 5 let. Odsouhlasily se i poměrně velkorysé důchody. Doposud se vlastně žádné zvíře ještě důchodu nedožilo. V poslední době se však tato otázka začínala čím dál tím víc probírat. Když bylo nyní malé pole za sadem vyhraženo pro ječmen, mluvilo se o tom, že by roh dlouhé pastviny měl být oplocen a upraven na pastvinu pro přestárlá zvířata. Pro koně by příděl měl činit 3 kola obilí denně, v zimě 7 kilo sena a o veřejných svátcích navíc mrkev či jablko. Boxerovi 12. narozeniny připadaly na konec léta příštího roku. Žilo se špatně. Zima byla krutá jako minulá a žrádla bylo ještě méně. Příděly byly znovu zkráceny, s výjimkou přídělů pro prasata a psy. Pištík vysvětloval, že přílišné rovnostářství by odporovalo principům animalismu. Každopádně si snadno poradil s tím, jak ostatním zvířatům dokázat, že ve skutečnosti není nedostatek žrádla, i když se jim to snad zdá. Jistě, v současné době bylo nutné přistoupit k úpravě přídělů, Pištík vždy hovořil o úpravě, nikdy o snížení, ale ve srovnání s dobou, kdy vládl pan Jones, je zlepšení obrovské. Ostře a rychle pročítal seznamy a čísla a podrobně prokazoval, že mají více ovsa, více tuřínů, než měli za doby pana Jonese, že pracují kratší dobu, že pitná voda má lepší kvalitu, že žijí déle, že je menší úmrtnost novorozených mláďat a že ve stájích mají více slámy a méně blech. Zvířata tomu všemu věřila. Popravdě řečeno, Jones a všechno ostatní z oné doby se jim už ze vzpomínek dost vytratilo. Věděla, že dnes se žije těžko, že mají často hlad a často jim je zima a že pokud zrovna nespí, tak pracují. Nepochybně to však za starých pořádků bylo horší. Ráda tomu věřila. Mimo to tenkrát byla otroky, dnes jsou svobodná. A to je právě ten hlavní rozdíl, jak Pištík nikdy nezapomněl upozornit. Bylo teď třeba živit mnohem více krků. Na podzim téměř současně slehly 4 prasnice a vrhly 31 selátek. Mladá prasátka byla strakatá, a protože Napoleon byl jediný kanec na farmě, nebylo moc pochybností o otcovství. Bylo oznámeno, že jakmile se nakoupí cihly a dřevo, postaví se v zahradě škola. Prozatím učil mladá selátka sám Napoleon v kuchyni domu. Cvičení se konalo v zahradě a selátkům se doporučovalo, aby si nehrála s jinými mladými zvířaty. V té době se také zavedlo nařízení, že potkáli se na cestě prase s jiným zvířetem, musí toto zvíře ustoupit z cesty. Všechna prasata, ať již měla jakoukoliv hodnost, získala také výsadu nosit v neděli na ocásku zelené stužky. V
Farma měla poměrně úspěšný rok, stále jí však chyběly peníze. Museli se koupit cihly, písek a vápno na stavbu školy. Také bylo třeba začít spořit peníze na nákup strojů pro větrný mlýn. Nesmělo se zapomenout na svíčky a olej do lamp pro dům, cukr pro Napoleonovu kuchyň, jiným prasatům cukr zakazoval, protože by po něm tloustla, a obvyklé potřeby jako nářadí, hřebíky, dráty, uhlí, lana a suchary pro psy. Prodala se fůra sena a část úrody brambor a smlouva na prodej vajec byla zvýšena na počet 600 týdně, takže toho roku slepice sotva vyseděly dost kuřat, aby se stav drůbeže udržel na dosavadní úrovni. Příděly, které byly v prosinci sníženy, byly v únoru sníženy znovu a bylo zakázáno používat ve stájích lampy, aby se ušetřil olej. Ale prasata si žila celkem blahobytně, alespoň soudě podle toho, jak přibývala na váze. Jednoho odpoledne koncem února se od malého pivovaru za kuchyní, která za časů pana Jonese nebyla používána, táhla teplá, bohatá a příjemná vůně, jakou zvířata nikdy předtím necítila. Někdo řekl, že takhle voní ječmen, když se vaří. Zvířata hladově čichala vůni, vaří se snad kaše k večeři. Ale žádná kaše nebyla a příští neděli bylo oznámeno, že od nynějška bude veškerý ječmen k dispozici prasatům. Pole za sadem již bylo ječmenem oseto. A brzy se proslechlo, že prasata nyní dostávají příděl půl litru piva denně, Napoleon sám dva tupláky, které mu servírují na značkové porcelánové polévkové míse. I když zvířata musela snášet velké útrapy, byly částečně zatlačovány do pozadí skutečností, že život byl dnes důstojnější než dříve. Více se zpívalo a více řečnilo, konalo se víc průvodů. Napoleon nařídil, aby se jednou týdně konala takzvaná spontánní demonstrace, jejímž účelem bylo oslavovat úspěchy a výdobytky farmy zvířat. V určenou dobu zvířata přerušila práci a ve vojenském šiku pochodovala napříč farmou. Na čele byla prasata, pak koně, pak krávy, ovce a drůbež. Průvod uzavírali psi. Úplně první pochodoval Napoleonův černý kohout. Boxer a lupina vždy nesli roztažený transparent zelené barvy, na kterém bylo kopyto a roh, s nápisem, ať žije soudruh Napoleon. Po průvodu se přednášely básně, složené na počest Napoleona, Pištík pronesl řeč, ve které zvířata seznámil s posledním zvýšením produkce potravin a někdy se také vypálila rána z pušky. Největšími příznivci těchto spontánních demonstrací byly ovce a stalo-li se, že si někdo snad začal stěžovat, některá zvířata se občas pokusila, pokud zrovna nebyla poblíž žádná prasata či psy, že jen zbytečně marní čas postáváním v zimě, ovce jej svým bečením čtyři nohy dobré, dvě nohy špatné, okamžitě umlčely. Celkem ale zvířata takové oslavy měla ráda. Vyhovovalo jim, když si mohla připomínat, že přes všechno jsou svými vlastními pány a vše, co dělají, dělají pro sebe. Při všech těch písních, průvodech, pištíkových seznamech čísel, výstřelech z pušky, kokrhání kohouta a plápolání vlajek se jim lépe zapomínalo na prázdné žaludky, alespoň na chvíli. V dubnu byla farma zvířata vyhlášena republikou a bylo třeba zvolit prezidenta. Byl jediný kandidát, Napoleon, a ten byl také jednomyslně zvolen. Téhož dne se zveřejnily nově objevené dokumenty, které odhalovaly další podrobnosti o Kulišově komplotu s Jonesem.
Ukázalo se, že Kuliš se nejen pokusil způsobit porážku při bitvě u Kravína strategickými prostředky, jak si zvířata snad ještě pamatovala, ale dokonce otevřeně bojoval na Jonesově straně. Byl to právě on, kdo vlastně vedl síly nepřítele a kdo se vrhal do bitvy se slovy, ať žije lidstvo, Nartech. Zranění na Kulišově zadku, na které si některá zvířata snad ještě pamatovala, mu způsobili zuby soudruha Napoleona. Uprostřed léta se náhle na farmě po několikaleté nepřítomnosti objevil havran Mojžíš. Vůbec se nezměnil, stále nepracoval a jako dřív pořád mluvil o cukrové hoře. Sedával na kůlu, čechral si svá černá křídla a každému, kdo byl ochotný ho poslouchat, vyprávěl dlouhé hodiny. Tam nahoře, soudruzi, říkal významně a svým velkým zobákem ukazoval k nebi, tam nahoře, hned za tím tmavým mrakem na obzoru, tam leží cukrová hora, ta šťastná zem, kde my, ubohá zvířata, nakonec všechna spočineme a odpočineme si od našeho strádání. Tvrdil dokonce, že při jednom ze svých delších výletů tam byl a zahlédl nekonečná pole jetele a keře, ověšené koláči a kostkovým cukrem. Některá zvířata mu věřila. Když dnes byl jejich život špatný a měla hlad, tak je jen spravedlivé, že někdo pro ně existuje lepší svět. Postoj prasat k Mojžíšovi nebylo snadné určit. Prasata sice tvrdila, že jeho příběhy o cukrové hoře jsou výmysly, zároveň ho však nechávala na farmě, nemusel pracovat a denně dostával skleničku piva. Jakmile se boxerovi zahojilo kopyto, začal pracovat ještě usilovněji, než kdykoliv předtím. Toho roku všechna zvířata dřela jako otroci. Mimo běžné práce na farmě a přestavby větrného mlýna se v březnu začala stavět škola pro selata. Dlouhé hodiny práce bez žrádla se někdy přežívaly obtížně, ale boxer nikdy nevynechal. Mluvil i pracoval tak, jako by měl stále dost sil, jen jeho vzezření se poněkud změnilo. Kůži už neměl tak lesklou jako kdysi a boky mu propadly. Zvířata říkala, že boxer se zase zmátoří, jakmile vyrazí nová tráva, ale jaro přišlo a boxer na váze nijak nepřibral. Když na svahu k vrcholku lomu zapřažený do káry napínal svaly proti těžkému nákladu, zdálo se, že ho drží na nohách snad jen síla vůle. V takových chvílích je horty jakoby formulovaly slova, budu pracovat lépe a radostněji, vyřknout je už sílu neměl. Lupina a Benjamin ho znovu a znovu varovali, že by měl víc brát ohled na své zdraví. Boxer je ale neposlouchal. Blížily se jeho 12. narozeniny. Boxer se však nejvíce staral o to, aby než odejde do penze, stačil schromáždit dostatek zásob kamení pro mlýn. V létě se jednou pozdě odpoledne farmou rozletěla zpráva, že boxerovi se něco stalo. Šel sám odtáhnout fůru kamení od lomu k větrnému mlýnu. Ukázalo se, že poplach nebyl nadarmo. Za chvíli přiletěly dva holuby se zvěstí, boxer se strhal. Leže na boku a nemůže se postavit. Polovina zvířat z farmy se okamžitě rozběhla k pahorku, kde se stavěl mlýn. Boxer tam ležel, mezi ojemy káry, krk natažený neschopen ani zvednout hlavu. Oči se mu leskly, boky měl zbroceny potem. Z huby mu vytékal pramínek krve. Lupina k němu přiklekla. Boxere, zvolala, co je ti? Myslím, že větrný mlýn budete muset dokončit beze mne, řekl slabým hlasem boxer. Už jsme nahromadili pěknou hladu kamení.
stejně mi zbýval už jen jeden měsíc. Abych pravdu řekl, těšil jsem se na penzi. A protože Benjamin také zestárnul, snad bude moci odejít do důchodu se mnou, aby mi dělal společnost. Musíme okamžitě sehnat pomoc, řekla Lupina. Běžte někdo povědět Pištíkovi, co se stalo. Zvířata okamžitě běžela k domu farmy, aby vše oznámila Pištíkovi. U Boxera zůstala jen Lupina a Benjamin, který si lehl vedle Boxera a odháněl od něj svým dlouhým ocasem mouchy. Asi za čtvrt hodiny se objevil Pištík, plný soucitu a zájmu. Řekl, že soudruh Napoleon s velkým zarmoucením přijal zprávu o nehodě jednoho ze svých nejoddanějších pracovníků na farmě a již zařizuje vše pro přijetí Boxera na ošetření do nemocnice ve Willingdonu. Zvířata byla poněkud zneklidněna. Mimo Molinu a Kuliše zatím žádné zvíře farmu neopustilo a zvířatům se nezdálo, že by bylo právě nejbezpečnější svěřit Boxera do rukou lidem. Avšak Pištík je snadno přesvědčil, že veterinář ve Willingdonu bude schopen Boxera léčit lépe než zvířata na farmě. Asi o půl hodiny později, když se Boxer trochu vzpamatoval, postavila ho zvířata na nohy a pomohla mu odvléci se do stáje, kde mu Lupina s Benjaminem pěkně podestlala, aby si mohl lehnout. Příští dva dny Boxer zůstával ve stáji. Prasata mu poslala velkou láhev růžové medicíny, kterou našla v lékárničce v koupelně, a Lupina mu medicínu dvakrát denně po jídle podávala. Po večerech u něj ležela a povídala si s ním, zatímco Benjamin odháněl mouchy. Boxer tvrdil, že je všechno dobré, že se dá do pořádku a pak by mohl žít ještě 3 roky. Těšil se na klidné dny, které bude trávit v rohu velké pastviny. Poprvé v životě tak bude mít možnost studovat a přemýšlet. Zbytek svého života zamýšlel zasvětit tomu, aby se naučil zbývajících 23 písmen abecedy. Lupina a Benjamin však mohli být s Boxerem jen po pracovní době a uzavřená kára pro Boxera přijela v poledne. Zvířata byla na poli, kde jednotila řepu pod dozorem jednoho prasete, když najednou s ohromením spozorovala Benjamina, ženoucího se tryskem od budov farmy a hlasitě hýkajícího. Poprvé v životě viděla zvířata Benjamina rozčileného a poprvé jej vlastně viděla běžet. Rychle, rychle, křičel. Honem utíkejte. Odvážejí Boxera. Zvířata, aniž by čekala na povolení prasete, nechala práce a hnala se k farmě. A skutečně, tam již stála kára se 2 zapřaženými koňmi, na boku káry nějaký nápis, na kozlíku jakýsi prohnaně vypadající mužík s tvrďákem na hlavě. A Boxerova stáj byla prázdná. Zvířata se schromáždila kolem káry. Zbohem, Boxere, volali všichni. Zbohem. Blázni. Blázni, křičel Benjamin, poskakoval kolem nich a tloukl rozčileně kopyty do země. Vy blázni. Copak nevidíte, co je napsáno na boku káry? Zvířata se zarazila a ztišila. Majka začala písmena slabikovat. Ale Benjamin ji odstrčil a do hlubokého ticha četl. Alfred Simmons, koňský řezník a klihař, Willingdon. Dodávky kostí, masa, kůži. Copak nechápete, co to znamená? Boxera odvážejí na porážku. Z hrdel zvířat se ozvaly výkřiky hrůzy. V té chvíli muž na kozlíku pobídl bičem koně a kára vyjela ze dvora. Všechna zvířata ji následovala a zoufale křičela.
Lupina se protlačila dopředu. Kára začínala zvyšovat rychlost. Lupina se snažila rozhýbat své staré kosti, aby klusem stačila rychlosti Káry. Boxere, křičela, boxere, boxere, boxere. A v tu chvíli, jako by slyšel, co se venku děje, objevila se boxerova hlava s bílou skvrnou nad nozdrami na chvíli v malém okénku na boku Káry. Boxere, křičela zoufale Lupina. Boxere, vystup. Rychle vystup. Jedeš na smrt. Všechna zvířata hned začala křičet, vystup, boxere, vystup. Ale Kára už začala zrychlovat a vzdalovala se jim. Boxer asi nerozuměl, co na něj Lupina křičela. Ale za malou chvíli zmizela jeho tvář v okénku a bylo slyšet bubnování kopyt uvnitř Káry. Boxer se snažil dostat ven. Byly časy, kdy stačilo pár úderů boxerových kopyt a z Káry by byla jen hromádka třísek. Ale běda. Jeho svaly byly ochablé, zvuk kopyt pomalu slábl, až utichl. Zvířata začala v zoufalství apelovat na solidaritu dvou koní, zapřažených v Káře. Soudruzi, soudruzi, křičela. Neodvážejte našeho bratra na smrt. Ale hloupá zvířata, příliš nevědomá, než aby byla schopna si vůbec uvědomit, co se děje, jen sklopila uši a zrychlila klus. Boxerova tvář se už v okénku neobjevila. A bylo už příliš pozdě, když někoho napadlo Káře nadběhnout a zavřít hlavní vrata, Kára jimi v příštích chvílích projela a rychle zmizela v dálce. Boxera už nikdo víc neviděl. O 3 dny později bylo oznámeno, že zemřel v nemocnici ve Willingdonu i přes veškerou péči, jakou jen lze koni poskytnout. Tuto zprávu zvířatům oznámil Pištík. Uvedl, že byl přítomen posledním chvílím Boxera. Byl to jeden z nejdojemnějších momentů, jakých jsem kdy byl svědkem, řekl Pištík, stírající si paznechtem slzy. Byl jsem do poslední chvíle u jeho lože. A ke konci, když už skoro nemohl mluvit, pošeptal mi do ucha, že nejvíc ho trápí, že se nedožil do stavby větrného mlýna. Kupředu, soudruzi, šeptal. Kupředu ve jménu revoluce. Ať žije farma zvířat. Ať žije soudruh Napoleon. Napoleon má vždycky pravdu. To byla jeho poslední slova, soudruzi. Zde se Pištíkovo chování náhle změnilo. Na chvíli se odmlčel, jeho očka vystřelovala podezřívavé pohledy na všechny strany. Řekl pak, že se mu donesla hloupá a zlá pomluva, která kolovala během odvozu boxera. Některá zvířata si povšimla, že na boku Káry, odvážející boxera, bylo označený koňský řezník a to svádělo k závěru, že boxer je snad odvážen na jatka. Je téměř neuvěřitelné, pravil Pištík, jak mohou některá zvířata být tak hloupá. Znáte snad přece, vykřikoval podrážděně, mrskal ocáskem a poskakoval na místě, našeho milovaného vůdce, soudruha Napoleona, ten by něco takového nikdy neudělal. Vysvětlení je ve skutečnosti velmi prosté. Káru dříve vlastnil koňský řezník, pak ji koupil zvěrolékař, který nestačil zamazat starý nápis. Tím právě vznikl omyl. Zvířata si obrovsky oddechla, když to uslyšela. A když Pištík pokračoval v barvitém popisu posledních chvil boxera na jeho smrtelném loži, když hovořil o péči, jež mu byla věnována a o drahých lécích, které soudruh Napoleon platil bez ohledu na cenu,
zmizely poslední zbytky jejich podezření a smutek nad ztrátou kamaráda byl trochu vyvážen pomyšlením, že boxer alespoň zemřel šťastný. Napoleon sám se objevil další nedělní dopoledne na shromáždění a pronesl krátký projev na počest boxera. Řekl, že se nepodařilo zařídit převoz ostatků jejich oplakávaného soudruha k pohřbení na farmě, že však zařídil, aby z vavřínů, jež rostou v zahradě, byl uvit velký věnec, který pošlou na boxerův hrob. A během několika dní zamýšlejí prasata uspořádat vzpomínkovou slavnost na jeho počest. Napoleon svoji řeč zakončil připomenutím dvou oblíbených hesel boxera. Budu pracovat lépe a radostněji a soudruh Napoleon má vždycky pravdu, to jsou hesla, jak řekl, která může každé zvíře přijmout za své. V den, kdy měla být pořádána slavnost, přivezla hokynářova dodávka na farmu velkou dřevěnou bednu. V noci pak byl z domu slyšet hlasitý zpěv, následovaný jakoby hlukem hádky. Vše končilo kolem 11:00 třeskem skla. Druhý den se v domě až dopoledne nic nepohnulo a po farmě se šuškalo, že si prasata nějakým způsobem opatřila peníze na nákup další bedny whisky. Roky plynuly. Roční doby se střídaly, zvířatům rychle ubíhaly jejich krátké životy. Přišel čas, kdy staré doby před revolucí si už s výjimkou Lupina, Benjamina, Havrana Mojžíše a několika prasat nikdo nepamatoval. Majka byla mrtvá, Bára, Janina a Harik byli mrtvi. Také pan Jones zemřel, někdo v útulku pro alkoholiky. Kuliš byl zapomenut. Zapomenut byl i boxer. Vzpomínalo na něj jen pár bývalých druhů. Lupina byla teď stará klisna, trpěla reumatismem a slzely jí oči. Už 2 roky přesluhovala, do penze však zatím žádné zvíře neodešlo. O vyčlenění kousku pastviny pro přestárlá zvířata se už dávno přestalo mluvit. Napoleon byl nyní skoro 2metrákový kanec. Pištík byl tak tlustý, že jen s potížemi otevíral oči, zarostlé sádlem. Jen Benjamin se téměř nezměnil, trochu zešedivěl kolem brady a od boxerovy smrti byl ještě zasmušilejší a zamlklejší. Na farmě nyní žilo hodně zvířat, i když přírůstky nebyly tak velké, jak se kdysi předpokládalo. Narodilo se mnoho zvířat, pro které revoluci znamenala jen jakousi tradici, předávanou ústně, další zvířata, která byla na farmu dovezena, o něčem takovém před svým příchodem vůbec neslyšela. Mimo Lupinu vlastnila teď farma ještě 3 koně. Byla to krásná a silná zvířata, dobří pracovníci a kamarádi, ale jinak hlupáci. Nikdo z nich nebyl schopen dostat se v abecedě za písmeno B. Věřili všemu, co se jim řeklo o revoluci a o zásadách animalismu, zvláště slyšeli-li to od Lupiny, kterou velmi respektovali. Chápali však zřejmě jen velmi málo z toho, co jim Lupina vykládala. Farma nyní již lépe prosperovala a byla lépe organizovaná. Její území se dokonce rozšířila o 2 pole, která byla zakoupena od pana Pilkingtona. Větný mlýn byl konečně úspěšně dostavěn a farma vlastnila svůj fukar na seno a mlátičku a zvířata vybudovala různé další budovy. V Himper si koupil lehký 2kolový kočár. Větrný mlýn však nebyl používán k výrobě elektřiny, ale k mletí obilí a vydělával farmě pěkné peníze. Zvířata pracovala pilně na stavbě dalšího větrného mlýna, až ten bude dokončen, mělo by v něm být instalováno dynamo.
ale o takových příjemných věcech, o nichž kdysi učil zvířata snít kuliš, o stálích s elektrickým osvětlením a teplou a studenou vedou, o třídenním pracovním týdnu, o tom se již nemluvilo. Napoleon takové představy zavrhl jako odporující duchu animalismu. Opravdové štěstí, jak říkal, představuje pilná práce a skromný život. Zdálo se, že i když se statek vzmáhá, zvířata zůstávají stále stejně chudá. Pochopitelně s výjimkou prasat a psů. Asi to bylo také tím, že na farmě zvířata bylo tolik prasat a tolik psů. Ne, že by tato zvířata svým způsobem nepracovala. Jak Pištík neustále trpělivě vysvětloval, práce s kontrolou a organizováním statku byla nekonečná. Většinou šlo o takovou práci, že ostatní zvířata by na ní nestačila a nerozuměla jí. Pištík vysvětloval, že prasata musí denně trávit dlouhé hodiny nad záhadnými záležitostmi, jimž se říkalo spisy, zprávy, zápisy a memoranda. Byly to velké listy papíru, hustě popsané, jakmile byly takto popsané, okamžitě se spalovaly v peci. Tato činnost byla pro blaho farmy nanejvýš důležitá, jak říkal Pištík. Prasata ani psi však svou prací neprodukovali žádné potraviny a přitom jich bylo tolik a byly vždy při chuti. Život ostatních zvířat byl, alespoň co pamatovala, stále stejný. Měla hlad, spala na slámě, pila zímky, dřela na polích. V zimě trpěla chladem, v létě je obtěžovaly mouchy. Ta starší někdy pátrala v paměti a snažila si vzpomenout, zda se jim za starých dnů hned po revoluci, bezprostředně po vyhnání pana Jonese, dařilo lépe nebo hůře. Nemohla si vzpomenout. Nebylo nic, na čem by se dalo srovnávat, museli se spoléhat jen na Pištíkovi seznamy čísel, které neúprosně prokazovaly, že všechno je lepší a lepší. Problém byl neřešitelný, zvířata měla navíc málo času na zkoumání takových věcí. Pouze Benjamin tvrdil, že si pamatuje každou podrobnost ze svého dlouhého života a ví, že nikdy nic nebylo či nebude lepší či horší, protože jak říkal, hlad, strádání, zklamání, to je nezměnitelný zákon žití. A přesto se zvířata nikdy nevzdala naděje. Ani na chvíli je neopouštěla pýcha a radost z toho, že mohou patřit k farmě zvířat. Stále byly jedinou farmou v celém kraji, vlastně v celé Anglii, kterou vlastnila a řídila zvířata. Žádné zvíře, ani ti nejmladší, ani nováčci, přivezení s farem vzdálených 20 i 30 kilometrů, si toho nikdy nepřestávalo vážit. A když slyšela zvířata výstřely z pušky, viděla vlát na vrcholu stožáru zelenou vlajku, prsa se jim dmula pýchou a hovor se stáčel na hrdinné dny v minulosti, vyhnání pana Jonese, vypracování sedmi přikázání, na velké bitvy, při kterých byli ličtí vetřelci na hlavu poraženi. Žádný ze starých snů nebyl zapomenut. V republiku zvířat, kterou předpověděl kdysi starý major, za které na zelená pole Anglie nevkročí jediná lidská noha, v tu stále zvířata věřila. Jednou se stane skutečností, nebude to asi brzy, možná, že se jí žádné dnes žijící zvíře nedočká, ale ten den přijde. Dokonce i melodii písně zvířata Anglie bylo snad možné občas zaslechnout, jak je tajně pobrukována. Znalo ji vlastně každé zvíře na farmě, i když nahlas se ji neodvážil zaspívat nikdo. Zvířata měla možná těžký život, možná se všechny jejich naděje nesplnily,
Byla si však vědoma toho, že nejsou jako jiná zvířata. Trpěla sice hlady, ale nebylo to tím, že by je týrali hladem lidé, pracovala sice do úpadu, ale alespoň pracovala pro sebe. Nechodil mezi nimi nikdo na dvou nohách. Žádné zvíře neoslovovalo druhé pane. Všechna zvířata si byla rovna. Jednoho dne po ránu nařídil pištík ovcím, aby ho následovali. Odvedl je na kousek úhoru na druhém konci farmy, který zarostl mladými břízkami. Ovce tam zůstaly celý den pod pištíkovým dozorem. Večer se pištík vrátil do domu sám, protože bylo teplo, řekl ovcím, aby zůstali venku. Nakonec tam ovce zůstaly celý týden, přičemž po celou dobu je ostatní zvířata ani nezahlédla. Pištík s nimi trávil téměř celé dny. Jak řekl, učí je nové písni a potřebuje na to naprostý klid. Jednoho příjemného večera, právě když se ovce vrátily, zaslechla zvířata, která přicházela z práce a blížila se k budovám, ze dvora vyděšené koňské eržání. Zvířata se v rozpacích zastavila. Eržání patřilo lupině. Ozývalo se znovu a znovu, zvířata se proto rozběhla a utíkala do dvora. A tam uviděla to, co lupina. Bylo to prase kráčející na zadních nohách. Ano, byl to pištík. Trochu kymácivě, jak nebyl zvyklý pohybovat se v této poloze, ale v perfektní rovnováze přecházel přes dvůr. A o malou chvíli později vyšla ze dveří domu dlouhá řada vepřů na zadních nohách. Některým to šlo lépe, některým hůře, jeden či dva by asi potřebovali hůl jako oporu, všichni ale přešli dvůr úspěšně. Pak se ozvalo štěkání psů, ostré kokrhání černého kohouta a ze dveří vyšel sám Napoleon, majestátně vstyčený, hrdě se rozhlížející. Smečka jeho psů poskakovala kolem. V paznech tu držel bič. Zavládlo zděšené ticho. Ohromená a vystrašená zvířata se semkla k sobě a pozorovala dlouhý zástup prasat, pomalu pochodující po dvoře. Jakoby se svět obrátil vzhůru nohama. Ale pak přišla chvíle, kdy první šil pominul a zvířata, i přes strach ze psů a dlouhodobě vyvinutý návyk nikdy si nestěžovat, nikdy nekritizovat, ať se děje cokoliv, chtěla začít protestovat. Ale právě v tuto chvíli, jako na povel, začaly všechny ovce najednou bečet. Čtyři nohy dobré, dvě nohy lepší. Čtyři nohy dobré, dvě nohy lepší. Čtyři nohy dobré, dvě nohy lepší. To trvalo bez přestávky 5 minut. A když ovce zmlkly, příležitost k protestu již minula, protože prasata vpochodovala zpátky do domu. Benjamin ucítil na rameni zafunění. Ohlédl se. Byla to lupina. Její staré oči byly zakalenější než jindy. Aniž by něco řekli, odebrali se spolu na konec velké stodoly, kde bylo napsáno 7 přikázání. Minutu či dvě tam stáli a dívali se na bílá písmena na černém podkladě. Mám už slabý zrak, řekla lupina. Ani za mlada jsem nepřečetla, co tam je napsáno. Zdá se mi ale, že zeď vypadá nějak jinak, je tam o nich 7 přikázání, jako dříve, Benjamine. A Benjamin poprvé porušil svoji zásadu, když jí přečetl, co je na zdi napsáno. Nebylo tam nic mimo jediného přikázání. To znělo. Všechna zvířata jsou si rovna. Ale některá. Jsou si rovnější.
A tak potom už nebylo zvířatům divné, že druhý den prasata, která dohlížela na práci na farmě, měla všechna v paznechtech bič. Nepřipadalo jim zvláštní ani to, že si prasata koupila rádio, objednala zavedení telefonu a předplatila různé noviny. Nebylo nic neobyčejného na tom, když se Napoleon procházel po zahradě farmy s dýmkou v rypáku, ani když si prasata navlékla obleky ze šatníku pana Jonese. Napoleon sám se objevil v černém převlečníku, kožených kalhotách a kamaších, zatímco jeho oblíbená svinka se objevila v nedělních hedvábných šatech paní Jonesové. O týden později se jednou odpoledne na statek sjelo několik dvoukolových briček. Delegace sousedních farmářů byla pozvána na exkurzi na farmu zvířat. Byli provedeni celým statkem a vyjádřili velký obdiv nad vším, co viděli, zvláště nad větrným mlýnem. Zvířata na poli jednotila řepu. Pracovala usilovně, ani nezvedala obličeje od země. Nevěděla, zda se mají bát víc prasat nebo lidské návštěvy. Večer se pak z domu nesl hlasitý smích a rozpustilý zpěv. Když zvířata zaslechla směs hlasů, náhle je přepadla zvědavost. Co se asi děje uvnitř, kde se vlastně poprvé setkávají zvířata s lidmi na zásadách vzájemné rovnosti? Co možná nejtišeji se společně plížila do zahrady domu. U branky trochu zaváhala, bála se jít dál, ale lupina je zavedla dovnitř. Neslyšně se blížila k domu a ta zvířata, která byla dost vysoká, nakukovala do oken obývacího pokoje. U dlouhého stolu sedělo 6 farmářů a 6 nejvýznačnějších prasat. Napoleon seděl na čestném místě v čele stolu. Prasata seděla ve svých křeslech naprosto uvolněně. Celá společnost hrála rozjařeně karty a teď právě na chvíli partii přerušila, patrně proto, aby mohl být pronesen přípitek. Koloval velký džbán, z něhož se nalévaly sklenice pivem. Zvědavých tváří, nahlížejících do oken si nepovšiml nikdo. Se sklenicí v ruce povstal pan Pilkington z Lištína. Za malou chvíli společnost požádá, jak řekl, aby si připila. Ale ještě předtím bych chtěl říci několik slov. Je pro mne velkým zadostiučiněním, prohlásil, a jsem si jist, že i pro všechny ostatní přítomné, že dlouhé období nedůvěry a nedorozumění nyní končí. Byly časy, neže bych byl já či kdokoliv jiný z přítomných tyto pocity sdílel, tedy byly doby, kdy bylo na ctěné vlastníky farmy zvířat nahlíženo neli s nepřátelstvím, tedy určitě s jistou nedůvěrou ze strany lidí ze sousedství. Došlo k určitým politováníhodným incidentům, zaujímala se scestná stanoviska. Panovalo přesvědčení, že existence farmy, kterou vlastní a řídí prasata, je snad něco abnormálního a může mít nezvratný vliv na sousední farmy. Někteří statkáři se dokonce domnívali, aniž se řádně seznámili se skutečností, že na takové farmě musí zavládnout chaos a nepořádek. Znepokojoval je možný dopad na chování vlastních zvířat, nebo dokonce i vlastních zaměstnanců. Ale tyto pochybnosti jsou nyní rozptýleny. Dnes jsem se svými přáteli navštívil farmu zvířat a na vlastní oči jsme ji celou prohlédli. Našli jsme tu nejen nejmodernější metody řízení, ale i disciplínu a pořádek, které mohou být příkladem leckterým farmářům jinde. Domnívám se, že mám právo prohlásit, že podřízená zvířata na farmě zvířat pracují více a dostávají méně žrádla, než jakákoliv jiná zvířata v našem kraji.
Já a mí kolegové jsme dnes viděli mnoho věcí, jež nepochybně bude třeba bez odkladu zavést i na našich farmách. Svoji poznámku bych si dovolil zakončit opětovným zdůrazněním přátelských vztahů, které vládnou a měly by nadále vládnout mezi farmou zvířat a jejími sousedy. Mezi lidmi a prasaty neexistovaly a neměly by ani v budoucnu existovat žádné zájmové střety. Jejich trampoty a těžkosti jsou přeci totožné. Kožpak problémy se zaměstnanci nejsou všude stejné. Zde měl pak Pilkington pro společnost připravené vtipné podobenství, kterého už předem rozesmálo tak, že dostal záchvat kašle a jeho několik bret změnilo barvu do ruda. Konečně se uklidnil a mohl svůj proslov ukončit, jestliže vy máte svá nižší zvířata, s kterými jsou problémy, my zase máme své nižší třídy. Tento bonmot způsobil u tabule velké nadšení. Pan Pilkington opět gratuloval prasatům k nízkým přídělům žrádla a dlouhému pracovnímu týdnu zvířat a všeobecně tuhému režimu, který na farmě zvířat viděl. Nakonec řekl, že nastala chvíle, aby všichni povstali a naplnili sklenice po okraj. Pánové, uzavřel pan Pilkington, pronáším přípitek, ať vzkvétá farma zvířat. Ozvalo se nadšené volání a dupání nohou. Napoleon byl tak potěšen, že opustil své místo a obešel stůl, aby si přiťukl s panem Pilkingtonem. Když pozdvižení opadlo, svěřil se Napoleon, který zůstal stát, že by také chtěl pronést několik slov. Jako všechny Napoleonovy projevy, byl i tento krátký a mířil k jádru věci. Řekl, že také on je šťastný, že období nedorozumění je pryč. Dlouhou dobu kolovaly zvěsti, dle jeho mínění je rozšiřoval nějaký zlomyslný nepřítel, že v jeho osobním úsilí i ve snahách jeho kolegů je cosi podvratného nebo dokonce revolučního. Připisovala si jim snaha rozšiřovat revoluci mezi zvířata na sousedních farmách. Nic nemůže být vzdálenější pravdě. Jejich jediným a výlučným přáním, ať dnes či kdykoliv v minulosti, bylo a je žít v míru a v normálních obchodních vztazích se sousedy. Tato farma, kterou má čest mít pod kontrolou, dodal, je družstevním podnikem. Listiny pozemků a nemovitostí, jež jsou v jeho držení, jsou společným vlastnictvím všech prasat. Dodal, že je přesvědčen, že nic z těch starých podezření již nepřežívá, přesto však byly v poslední době na farmě provedeny určité změny, které by dále měly posílit vzájemnou důvěru. Až doposud měla zvířata na farmě takový trochu pošetilý zvyk oslovovat se navzájem soudruhu. S tím bude konec. Dle podobného zvyku neznámého původu se vždy v neděli dopoledne pochodovalo kolem lebky kance, naražené na kůlu v zahradě. To také skončí, lebka už byla zakopána. Návštěvníci si jistě povšimli zelené vlajky na vrcholu stožáru. Jestliže ano, pak si také všimli, že již na ní není bílé kopyto a roh. Od nynějška zůstane vlajka jen čistě zelená. K vynikající a přátelské řeči pana Pilkingtona by měl jen jednu kritickou připomínku. Pan Pilkington všude hovořil o farmě zvířat. Pochopitelně nemohl vědět, že název farma zvířat byl zrušen. Od nynějška se farma bude jmenovat Panská farma, což vlastně je, dle jeho názoru, její původní správný název. Pánové, uzavřel Napoleon, pronesu stejný přípitek, jako byl ten předchozí, jen v jiné formě. Naplňte si sklenice po okraj, pánové, zde je můj přípitek,
ať vzkvétá panská farma. Ozvalo se stejné srdečné volání jako předtím a sklenice byly vyprázdněny do dna. Ale zvířata, která celou scénu pozorovala zvenčí, měla najednou pocit, že se děje něco podivného. Co se to měnilo v tvářích prasat? Staré a zakalené oči lupiny přebíhaly z jedné tváře na druhou. Některé obličeje měly 5 bred, některé 4, jiné 3. Co se to ale na nich změnilo a rozplývalo? Potlesk se pomalu uklidnil, společnost pokračovala v přerušené hře a zvířata se potichu plížila pryč. Ale nevzdálila se ani na 20 metrů, když se zarazila. Z domu se ozývala změť hlučných hlasů. Vrátila se zpět a opět nahlédla oknem. Ano, probíhala tam zuřivá hádka. Ozývaly se výkřiky, mlátilo se pěstmi do stolu, vrhaly se zuřivé pohledy a pronášela vášnivá obvinění. Zdá se, že příčinou hádky byla skutečnost, že Napoleon i pan Pilkington zahráli najednou károvým esem. 12 rozčilených hlasů na sebe křičelo a všechny si byly podobné. Teď už nebylo pochyb o tom, že s tvářemi prasat se něco stalo. Zvenčí pohlížela zvířata z prasete na člověka a z člověka na prase a opět z prasat na člověka. Ale nebylo už možné rozlišit, která tvář patří člověku a která praseti. Doufáme, že jste si farmu zvířat užili, bylo nám potěšením. Sledujte nebo se přihlaste k odběru, abyste objevili naše nejnovější audioknihy.